Tak nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme zase mapu Linky 400. Pojedeme ranní spoj Linky 400 ze Cvikova do Prahy. V 5.35 budeme výjíždět ze Cvikova, takže výjíždíme hezky za tmy a do Prahy budeme dojíždět z nějakého svítání. Dneska to udělám jako jeden díl, takže to bude celá dvouhodinová jízda právě na jeden zátah, takže to bude docela zajímavý. Budu vám tady zodpovídat vaše nějaké otázky a tak dále. Ještě než odprezentuju tady ten nový autobus, tak bych chtěl poděkovat členům, který podporují tento kanál. Díky moc. Dneska jsem si tady připravil teda pro vás Iveco Crossway Line 12M. Je to novinka, je to nový upravený model od Peti, takže tady tenhle autobus má buse panely, pit úpravu, má to tu kasu Synergy OCC, tachograf, rádio a tak dále, takže je to udělané podle reality. Máme tady autobusy ČSAD Česká Lípa a máme evidenční čísla 10, 91, 92, 94 a 95. 93 tam není, protože byla předčasně vyřazena, takže Peťa k tomu neměl prostě podklady k tomu, aby to mohl udělat tady právě tuhle verzi. Takže si teďka představíme ten autobus a můžeme se pomalu připravit na jízdu. Takže úprava od Peti dosahuje podobných kvalit nebo stejných kvalit, jako jsme od Peti zvyklí. To znamená, máme tady upravený kompletně ten exteriér, máme tady nějaký nálepky, máme tady jiný ty poklice a tak dále. Jo, říkám, ty nálepky jsou tady všude úplně reální, máme tady SPZ-ku a tak dále, a samozřejmě ty největší změny jsou asi jakoby v interiéru. Když se přesuneme takhle do prostoru pro cestující, kde já teda jenom takhle rožnu tady tohle větší světlo, tak můžeme vidět jiný sedačky, máme tady i číslování takhle na boku sedaček, nevím, jestli to tady bylo, ale je to každopádně zajímavý detail. Jinak jak můžete vidět, tak tenhle autobus je v konfiguraci dveří 1-1, to znamená, máme jak vpředu, tak vzadu jednokřídlé dveře. Ještě když se takhle podíváme kolem dokola, až se mě to odsekne, paráda, tady máme zase kvalitní textury právě tady těch nálepek, tady máme informace o pražské integrované dopravě, nějaký ceník jízdenek a tak dále, tady ceník jízdného Idol a tarifní zóny a tady máme nějaký, to jsou přepravní podmínky, jasně. Tady máme takhle prostor pro kočárek, a jinak je to prostě tak jako stejný, jak můžete vidět, zase spousta nálepek, tady ta stopka a tak dále. Přesuneme se teda do kabiny a já bych si asi zavřel dveře, protože venku není úplně teplo, je tam, myslím, já jsem tam nastavil nějaký 2 stupně, takže budeme muset aj trošku zatopit samozřejmě. Tak, je to ten novější Crossway, takže tady samozřejmě máme nový volant, máme tady jinou palubní desku, ty přístroje palubní. Dominanta tady je samozřejmě ta kasa Synergy OCC. Jako novinka tady u tohohle modelu, objevuje se to u Peti poprvé, tak je tady ta autokamera. Na tu, když kliknete někam prostě na ten displej, tak se vám fakt takhle rožne nebo zobrazí právě ten pohled zepředu, takže my si to samozřejmě necháme zaplý, je to zajímavý detail. Máme tady dole samozřejmě i tachograf, ten si asi nastavíme. Já bych jenom takhle, samozřejmě tady tím žlutým tlačítkem zapneme kasu. Ona nám zatím bude nabíhat a my si můžeme nastavit ten tachograf. Doufám, že to nastavím správně, tak jak se to má. Jo, teď jsem si jenom zapl volant, takže si musím přetočit narovno ten volant. Tak, paráda. Tak, tady vlevo, jak máme bankovky, tak tady máme kartu do tachografu. Na to když klikneme, tak ona se nám samozřejmě už přesune do toho tachografu, tady vidíme jméno Daven, to je můj nick, to znamená, že vy si ho tam můžete nastavit, základu tam je samozřejmě Peťa, vy když si ten autobus stáhnete, tak doporučuji přečíst si všechny ty návody k němu a je tam právě hodně tady těch personalizací, takže můžete například právě tady si takhle doplnit tady to svoje jméno, anebo tady, jak vidíte teďka na kase ID a PIN, tak to si můžete nastavit taky svoje. Nemusíte si pamatovat ty, co jsou tam defaultně nastavený. Tak, takhle nám teda tady se napíše M doplnit vstup. My klikneme OK.
zase potvrdíme, ještě potvrdíme a tohle znamená, tady teď přehazujeme, myslím, takhle i o symbol, který značí to, co jsme naposledy, než jsme tu kartu vymuli, tak jsme dělali. Takže většinou tady asi necháte tady tu postýlku, nebo tady, no ona jo, je to jako postýlka, takže jsme vykonávali pauzu. Výchozí země, ne, není to smajlík dvojtečka D, je to Německo, tak dáme CZ. Potvrdit data, ano, vložená data, uložena. Teďka bychom si tady jedničkou mohli takhle dát tady na ten volant, to je jako řízení, co jsem pochopil, a tohle je podle mě nějaká služební jízda, nějaký služební, nějaký přejezdy nebo něco takového. My si tam zatím necháme tady tu postýlku a potom, jak se rozjedem, tak se nám to automaticky přehodí na ten styl nebo na ten režim jízdy právě. Kdyby jsme tam vůbec existuje i možnost, že tam nemusíme vkládat kartu. Nevkládá se tam karta, když ta trasa té linky má do 50 km. Jo, takže samozřejmě linka 400 má dost kilometrů víc, takže ju tam prostě musíme ten tachograf vůbec jako zapínat a aktivovat. Tak přesuneme se na tu chatu, na tu kasu. Jak jsem teda říkal, já jsem si tady nastavil svoje IDčko a svůj PIN. Nebudu vám to tady vysvětlovat, kde se to nastavuje. Musíte si to upravit ve skriptech, ale je to úplně jednoduchý a návod je právě přiložený jako v rámci toho PDFka. Když si stáhnete ten autobus, tak je to tam v tom balíku. Já jsem si to nastavil na 1, 2, 3, 4 a 1, 2, 3, 4, aby to prostě bylo jednoduchý, člověk si to pamatuje, nemusí nějak složitě si něco pamatovat nutně. Tak, otevření odpočtu, takže otevřeme takhle ten odpočet a dáme si teda turnus. Máme turnus, teď se musím podívat, teď jsem zapomněl to číslo, takže 5301, takže já si kliknu na 5301, a jedeme právě 5.35 a 7.45 by jsme měli dojet do Prahy, takže to bude nějaký 2 hodiny 10 minut dlouhé video. Takže kdo to dokouká celé, tak má u mě palec nahoru. Tak, můžeme to potvrdit, ono se nám to tady za chvíli doufám načte. Tak super, Cvikov, autobusová stanice. Já pak přetočím čas, doufám, že tam někdo bude, jinak asi pojedem prázdní ze Cvikova. Tak, co bychom ještě mohli? Za chvilku si nastartujeme, nebo tak asi 5 minutek předem si nastartujeme a zapneme si topení, aspoň tady nějakých 20 stupňů nastavím, máme tady automatický topení, je to i klimatizace. Tak, no a to by bylo asi jako nějak tak všechno. Samozřejmě ty crossway jsou tam dostupný jak s manuálem, tak i s automatickou převodovkou. Ona je to jakoby ve skutečnosti manuální převodovka, ale vy to tam máte ovládaný jako automat, kdyby prostě někdo neměl právě volant jako já s tou normální převodovkou nebo s tou řadící pákou, takhle jsem to chtěl říct. OK, tak to by bylo asi všechno, ještě se teda můžeme podívat v rychlosti na ten jízdní řád. Nebudeme moc zastavovat, tohle bude zase nějaký takový ten expresní spoj, budeme zastavovat v těch větších městech, to znamená, jak vidíte, Cvikov, tohle, Svor, Otočka, Nový Bor a Chotovice, jo, Nový Bor, Pihel, Pošta, no a pak už tady pojedeme. Tady budeme mít teďka docela dost jako dlouhý přejezdy, jo. Tady máme dokonce Česká Lípa, Medonosy, tady máme 35 minut, jo, takže budou tady fakt dlouhý přejezdy, těch zastávek tady nebudeme mít moc, ale je to prostě ranní expresní spoj ze Cvikova do Prahy, takže asi takhle. A máme teda, tady máme výjezd, nebo odjezd ze Cvikova 5.35, takže asi tak. No, dobrý, tak jo, takže to by bylo asi teďka z toho představení všechno. Já trošku teda přetočím ten čas, uvidíme, jestli tam budou nějací cestující stát a zapneme si topení a připravíme si autobus pomalu k jízdě. Tak ještě mě teda napadlo, že si zkontroluju, jestli máme nastavení všechno v kase dobře, to znamená, tady klikneme na nastavení a přepínání zastávek, super, takže GPS režim už je zapnut automaticky, takže to je dobrý. Já si teda myslím, že já teďka jenom takhle rychle přesunu trošku čas. My vyjíždíme ve 35, tak já bych to klidně na 31. Jo, ono tady stejně moc lidí nebude, možná to dáme
Máme 30, no dobře, 31, necháme jak to teďka je, jo, máme za nějaký 3,5 minutky odjezd, to je úplně parádička, já si teďka jenom takhle bokem, teď asi nic neslyšíte ze hry, ale já si jenom tady otevřu Discord, kam jste mě psali ty otázky, tak, OK, takže to bych mohl mít. Tak a já si myslím, že teda můžeme nastartovat autobus. Krásný zvuky tady tohohle crossway jako vždycky. Můžeme se tak rozsvítit světla. Tak, já jsem chtěl tady zapnout to topení. Takže tady dáme hezky 20 stupňů. A dáme to takhle na auto. Teď nám to asi pojede na plný výkon. Ale musíme prostě počkat, než se to vytopí, protože v autobusu máme 7 stupňů a ono tím, jak nebudeme moc zastavovat, jak těch zastávek je poněkud míň, tak se to vytopí relativně rychle. Tak, ještě si takhle upravím pozici mikrofonu. Tak, tohle mám, takže vypnu si hezky světlo tady a dám si tlumený jenom dozadu a sedmičkou si zapnu světlo při otevření dveří. Tak klasicky, jako vždycky si takhle promáčknu pedály, ať mě dobře reagují. Nevím, jak mě bude reagovat spojka, to se uvidí, protože jak víte, tak ta spojka reaguje pokaždé jinak. Tady je to docela dobrý, musím říct. Tak opatrně na ten plyn, protože je docela citlivý teda. Tak parádička, takže otevřu přední dveře. A uvidíme, to jsem nechtěl, jo, dobrý, mám tady dobře nastavený pohled. Tak, nepřestupní z peněženky, takže karta a elektronická peněženka. Zdravíčko, jednu nepřestupní, prosím. Tak, jednu nepřestupní, tak vracíme hezky tady 8 korunek a 3,50. Dobrý den, jednou poloviční, prosím. Poloviční dítě. Takhle, jo, jasně. Takže zase 8 korunek a tady. Moc vám děkuju. Jasný. Tak budu vracet prostě jenom takhle hezky v kovákách, protože nebudu se prostě doleva natahovat pro ty bankovky. Tak, vždycky asi když přijedu na zastávku a budu prodávat ty lístky, tak já se tady tak jako totiž před kamerou vždycky musím natáhnout na myš, abych mohl ovládat, že jo, abych mohl ovládat tu kasu, takže já vždycky vám vypnu kameru, tak ještě si tak nastavím hezky takhle podsedák, tak, OK. Dobrý, tak jo, takže máme za 20 vteřinek odjezd. Vidíme, jestli se nám už trošku ten autobus vytopil, ale jo, hele, už 8 stupňů, pomalu to leze nahoru. A mělo by to být automatický topení, automatická regulace teploty, to znamená, že by to mělo samo pak stlumit i tu intenzitu toho topení. OK, tak máme za 2 vteřinky odjezd, takže já si myslím... Tak, paráda, no ta spojka teda nakonec není úplně OK, ale já si myslím, že... Si na to po cestě zvyknu, mám před sebou 2 hodiny jízdy, takže asi tak. Tak, tady jedeme doprava, nic nám nejede. Přemýšlel jsem, jestli budu na nějaký delší trasy vždycky mezi zastávkama, jestli jim tam budu zasínat, nebo ne. Jo, ještě jsem si chtěl na kase nastavit teda ten spořič. No, to již tak nastavíme někde na nějaké další zastávce. Teď se o to nebudu úplně starat. Dneska bych chtěl jet prostě krásnou plynulou jízdu, bez škubání, bez nějakých prostě prudkých pohybů a prostě úplně si to vychutnat krásně. Já tady teďka mám večer 7:30, kdy to natáčím to video, takže si takhle hezky večer po práci dávám takhle krásnou jízdu. No a zároveň vám teda budu odpovídat na ty otázky. Tak, tady máme odbočku.
Je možný, že občas někdy budu chvilku mlčet třeba, protože samozřejmě, jak jsem říkal, video je dlouhý, točím ho na jeden zátah, dneska to nebudu rozdělovat na části a to z jednoho prostého důvodu, těch videí z mapy Linky 400 už je tady na mém kanále hodně a někteří fanoušci se prostě vyjádřili, že by někdy chtěli i nějaký jiný video, už tam mají ptáte, kdy bude Simt, takže já samozřejmě nechci teďka vydat zase dvě videa, i když vím, že by to mělo dobrý zhlídnutí, tak nechci vydat dvě videa z Linky 400, ale pak už taky budu točit konečně něco jiného. Příští zastávka, Cvikov, sídliště, zastávka na znamení. OK, takže já musím jenom přehodit tu zastávku, tak. Cvikov, sídliště, zastávka na znamení. Příští zastávka, Cvikov, rozcestí Rousínov. Paráda. A já jenom teda rychle tady si dám nastavení a přepínání zastávek, tyjo, kde to je? Zařízení spořič obrazovky, tak paráda, já si to stáhnu na třeba na tu minutu, tak krása, mám to na minutě a můžeme vyrazit, jo, protože je pravda, že teďka takhle za tmy, tak samozřejmě nechci, aby mě to tady furt ta kasa svítila do ksichtu. No a už máme minutku zpoždění, takže úplná parádička. Tak, říkal jsem sice, že když budu něco dělat na kase, takže vám vypnu kameru a neudělal jsem to, klasika, to je jedno. Tak, takže jste právě tam psali, a i kdy bude Simt, jo, a Marvi se tam dokonce ozval na mém Discordu a jestli nepřemýšlím natáčet nějaký jako zahraniční mapky. A je pravda, že jsem dlouho žádnou zahraniční mapku netočil. A to je prostě z toho důvodu, ne že bych šel jenom za číslama, ale viděl jsem, že vás prostě baví ty český, že jo. Prostě když člověk tady, když já vydám video třeba s nějakou pražskou mapou, nebo s tady právě Linkou 400, nebo s něčím takovým, tak to má vždycky úplně krásný zhlídnutí a mě to pak jako žene strašně dopředu a i prostě jak se mi to líbí, ta vaše reakce, takže proto jsem dlouho nic jiného netočil. Cvikov, rozcestí Rousínov, zastávka na znamení. Tak, ale to je na znamení. Zastávka, svor, otočka, zastávka na znamení. OK, tak můžeme vyrazit. Takže proto jsem aj dlouho nic jiného netočil, žádnou jinou mapku. Protože vždycky, když jsem vydal nějakou jinou, tak to právě nemělo úplně, nemělo to prostě takový ocenění od těch lidí, tak jsem si říkal OK, tak nějak zůstanu na těch českých mapkách, ale je pravda, že už mě někdy docházejí nápady, co třeba natočit. Jo, proto jsem založil i právě ten členský program, kdy tam je právě ten level dispečer, kdy mi dispečeři můžou dávat nějaký prostě plánovat nějaký jízdy, nějaký kombinace autobusů a mapy, jo, ale samozřejmě musím s tím i já na 100% třeba souhlasit, jo, protože nemůžete mi prostě určovat de facto, co jako budu natáčet, ale můžu se aktivně s těma dispečerama bavit, co prostě třeba by chtěli vidět ve videích, já jim na to třeba odpovím, hele, radši bych na tuhle mapku vzal tady ten autobus, co si o to myslíš, a mě řekne, jo, OK, to je v pohodě, no, takže takhle je to myšleno, ten dispečer. Ale samozřejmě hlavně prioritně si myslím, že teďka dispečery, který tady máme, a máme myslím teďka v tuhle chvíli 3 dispečery, tak to jsou už moji stálí fanoušci. Jo, my jedeme na svor otočka, takže semka. Jsou to moji stálí fanoušci a hlavní účel toho, proč to platí, tak proč si zaplatili právě dispečera, tak je, že mě chcou podpořit a moc děkuju. A jako všichni jste tam, nebo hodně z vás tam psalo, že jste rádi, že už jsem konečně to předplatný jako, nebo to členství jsem jako založil, což to jsem fakt čuměl, tyjo. Takže ještě jednou samozřejmě moc děkuju.
Tak, Svor Otočka, to je naše příští zastávka. Svor Otočka, zastávka na znamení. Příští zastávka, Nový Bor, Egrmanova, zastávka na znamení. Tak a já vidím, že ještě tady máme půl minutky do odjezdu, takže ještě chvilku počkáme, než budeme mít čas odjezdu a jedeme, pokud se nemýlím, jasně, 400 Nový Bor. Ok, jo, jasně, to by bylo doprava jenom do toho Varnsdorfu. Takže tady ještě chvilku počkáme, nikdo tady není, takže pohodička. Tak, už asi můžeme pomaličku vyrazit na jízdu. Jo, no mě to asi aj takhle vždycky pípne, když mám čas odjezdu, předpokládám. Ale divím se, že tady ta zastávka, když je na znamení, takže tady je právě nějaký jako vyrovnávací čas. Zajímavý. Jo, to jo. Tak ještě si tapnu ručku uprostřed jízdy, paráda. Jo, takže všem moc děkuju za ohlasy. Pokud se nemýlím, tak teďka tam mám nějakých 11 členů. Prostě tyhle, jsem nečekal, že tolik lidí si to ani jako zaplatí, jo. To je prostě, to je uchvatný, moc děkuju. Tak, Nový Bor. Takže jdeme teďka první tady sjezd. Jo, a tady máme už vlastně ten nový úsek. My jsme ho v minulém videu z této linky jsme ho jeli právě tady naspátek. Tady máme i nějakou novou zastávku, kterou my teda teďka neobsluhujeme. Nevím, jestli tady tu zastávku obsluhuje třeba nějaká jiná verze tady téhle linky. Nevím, fakt netuším. Tak, já myslím si, že nemám asi dálkový světla nabindovaný. Musíme prostě pouštět tady přes klávesnici, ale teď já si stejně nebudem potřebovat. Tak, tady jsme na rychlostní silnici, takže... Aha, až teď? OK. Takže teď bychom tady mohli jet až 110, ale samozřejmě 110 nepojedeme. Já nevím, jakou konstrukční rychlost má tady ten autobus, ale já si myslím, že to, že když to budu držet mezi těma 80 až 90, takže to bude akorát. No, a sice jedeme jenom chviličku, ale asi bychom se mohli vydat na první dotaz. Já jenom si tady, tak ať vidím, jenom jsem si musel na Discordu zakázat ten streamovací režim, ať vidím Nicky. Tak, tady uživatel Mr. Kapr. Doufám, že to je Mr., je to Mr. Kapr, tak Mr. Kapr se mě ptá, kolik si utratil za omsy, addony a mapy. No, právě na tuhle otázku jsem se zaměřil včera nebo předevčírem, když jsem mu tam viděl, tak jsem si říkal, tyjo, no, to by mě nějaký zajímalo. Tak jsem si vyjel celou historii nákupů na Steamu, protože já vlastně omsy, mimochodem omsy dvojku jsem si koupil v roce 2014, mám pocit. Mám pocit, že 2014. Tak, linka 400. OK, takže jedeme doprava. Jo, já mám pocit, že fakt 2014 jsem si koupil omsy dvojku. A byl to úplně můj první nákup na Steamu. No a ta omsy dvojka tam stála 30 euro, takže to už bylo prvních 30 euro utracených za omsy. No a pak jsem se díval na ty addony, který vlastním. No a vypočítal jsem to na nějakých... na více jak 300 euro. 300 až 400 euro. Což teda, když si spočítáte, když to připočítáte na české koruny, tak je to nějakých cca, řekněme, 8, 9, 10 tisíc, něco v tomhle rozsahu. Ono totiž není úplně přesný, protože nějaký addony si tak uvědomuji, že jsem kupoval třeba na G2A. Můžeme si o G2A myslet každý, co chceme, ale fakt je, že vám to občas ušetří prachy. Jo. Musíte nakupovat dobře, musíte si pořádně číst popisek, nakupovat od spolehlivých prodejců ty Steam klíče, ale prostě nějaký peníze se tam dají ušetřit. Takže jsem nakupoval něco na G2A a já to odhaduju něco kolem
prostě 350-400 eurama. Jo, takže kolem 10 tisíc jsem dal prostě za DLCčka. A to jsem do toho nezapočítával vlastně to OMSI jako takový, tu hru. Jo, tady se mě ptal pan Kapr, Mr. Kapr, tak se mě ptal na OMSI, addony a mapy. Pak samozřejmě už nějakou částku taky tvoří moje předplatný, který mám právě třeba u Peti na téhle lince. A ještě taky mám vlastně ten Solaris od Iva. Protože jak Solaris, tak právě tady tu mapu, tak mám úplně od začátku. Takže taky to už udělá nějaký eura. Jo, vlastně za rok to tady za tyhle dva addony udělá nějakých 140 euro. Ale prostě rád oba tyhle autory podporuju, protože nekašlou na to. Pravidelně vychází aktualizace. Jo. Peťa fakt vydává addon za addonem a proto tady vidíte samý videa tady z téhle mapky, po případě prostě tady nový autobusy nebo něco furt takovýho. Prostě Peťa furt na tom pracuje a mně se to strašně líbí a dokud takhle bude on pracovat, tak já nemám důvod rušit členství. Nikdy. Jo. No a to je to stejný u těch Solarisů od Iva. Jo, prostě Ivo na těch Solarisech neustále pracuje. Teďka nedávno nám přinesl Solaris Trolino. První pořádný trolejbus do OMSI, takže já jsem spokojený. Nový Borg, Egermanov, zastávka na znamení. Okay. Autobusové nádraží. Já jsem se jenom podíval, protože ona ta zastávka tady teďka žádná nebyla, že jo? Ona je až tady, takže to hlásilo trošku předčasně, ale to asi ničemu nevadí. Tady máme teda nový Bor Egermanova, nikdo tady nestojí a zastávka je na znamení, takže to můžeme v klidu projet. Jo, takže dlouho jsem si už třeba žádný DLCčko nekoupil, já teď vlastně přemýšlím, jo, naposledy jsem si koupil ty Urban Veje, ty Natural Power, ale nakonec teda se musím přiznat, možná jsem to už někdy říkal, tak jsem to DLCčko vrátil na Steamu. A to z jednoho důvodu, jak jsem aj na konci toho videa říkal s těma Urban Vejema, tak musí si každý spočítat, jestli prostě se mu to vyplatí, jestli za to je ochotný ty peníze dát, protože to není úplně málo peněz a je pravda, že to mohlo vyjít v rámci aktualizace. Jo, moc nechápu, proč se na to museli tvořit dvě různý DLCčka. Protože ty autobusy podle mě sdílí fakt hodně věcí. Tak počkat, já jedu nový Bor, nástup. Jo, my jedeme na tu nástupní, takže to teďka musíme obět, dobrý. Já vždycky tady jsem zmatený. Na všech těch stanicích, nádražích a tak dále, tak jsem tady vždycky takový zmatený. A tady zase budeme mít docela dost minut, jak tak koukám. Takový vyrovnávací čas. A teďka je to dobrý, že stíháme, no. Já teda samozřejmě ten čas teďka přetočím tady na tom novým Boru. Protože to nemá smysl, abych tady prostě zbytečně stál a kecal nějakých 7 minut. Tak, teďka mě to třeba to hlášení jako nezafungovalo. Takže to odkliknu sám. Nový Bor, autobusové nádraží. Příští zastávka, Nový Bor. Dobrý den, jeden nový dětský bor, celodenní lístek, prosím. Náměstí Míru. Zastávka OK, teďka se nám to nádraží. Zastávka, ta nádraží. Nový Bor, Tomáše Garrigua Masaryka. Zastávka na znamení. Teďka se nám to hlášení trošičku jako zblblo. Já přemýšlím, tyjo, jo, tady, vzad. Nový Bor. Dobrý. Autobusové tak, nádraží. OK, je to v pohodě. Příští zastávka, Nový Bor. Tak, zadní dveře zavřu. Zastávka na znamení. A co ty chceš? Ty chceš denní. OK, za 70 dítě. Tak a vrátíme ti 130. Děkuju. Dobrý den, prosím vás, z peněženky bez přestupu. Jasně, z peněženky. Tohle je jiný lístek. Aha, ježiš, sorry, ty nejseš dítě, kámo.
Ježíš Maria, ale tohle je v hotovosti. Pane bože. No, už zase zmatkuju. Tak, dobrý. Dobrý den přeju. Díky. Jednu jízdenku, prosím. Jednu jízdenku za 64, jasně. Tak, pěkně děkuju. Brayden, jednu jízdenku a budu platit kartou. Kartou. Jo, tady je právě rozdíl ty dvě tlačítka, ty dvě klávesy. Tak to Apple, to je elektronická peněženka. A to EMV, tak to je prostě klasická bankovní karta. Tak, já zavřu teda i přední dveře, ať nám tady neuniká teplo. Tak, a máme teda nějaký 3,5 minutky do odjezdu, takže já přetočím čas, ať tady zbytečně nezabírám čas ve videu. Tak, přetočil jsem čas, samozřejmě jako vždycky, tak ještě se tady nějací lidé objevili. Zdravím. Doufám, že to bude rychlý. Den a zaplatím kartou. Tak, karta, můžete. Doufám, že pán taky zaplatí kartou a... Dobrý den, jeden lístek na přestupování. Tak nic. Na přestupování, tady máte ten váš lístek na přestupování a chcete takhle a takhle. Tak, můžeme zavřít dveře. Jo, teď se nám to seklo, jako vždycky. Tak, hezky se zhaslo světlo. Tak a můžeme teda vyrážet. Máme tady půl minutky zpoždění, ale de facto je to úplně nic, jo? Tak, já jsem se tady naučil v tom novém boru nejdřív se takhle napojit tady na tu silnic. A potom se napojím na tu, tady na tu hlavní, protože ono se prostě stávalo, že potom jsem se tady křižoval různě s autama a nebylo to vůbec OK. Tak, jak jste si tam mohli všimnout, tak to hlášení trošku se zblblo, ale on tam i Peťa psal, někde jsem to tenkrát četl, že samozřejmě to automatické hlášení nemusí fungovat úplně stoprocentně, takže je potřeba to brát v potaz a někdy tomu hlášení prostě pomoct, to znamená, že si ho pořád můžete samozřejmě manuálně přehodit ty zastávky a pak, když se vám to posune automaticky ještě dopředu, tak můžete pořád to vrátit, jako vzat, jo, tu aktuální polohu. Takže to vůbec není problém. No, takže to by byla odpověď na otázku, kolik jsem utratil asi za addony. Jak říkám, nemám to úplně přesně na euro spočítaný, ale je to mezi, něco mezi prostě kolem 350 až 400 euro. Jo, což jako je fakt teda hodně peněz, ale prostě bohužel, když člověk chce si tu hru, ten simulátor trošku užít, tak prostě hold, tolik to stojí. A samozřejmě částku jsem nezaplatil najednou, jo, je to prostě za třeba 10 let, jo, já už tu hru hraju 10 let, mám tady nahraných 1000 hodin, nedávno jsem přesáhl právě 1000 hodin, takže za 1000 hodin hraní, tak jsem utratil prostě 400 euro, no, prostě to tak je. A teďka ty předplatný, no. To ještě se k tomu teďka taky vrátím, jak tady odbavíme zastávku. Nový bor, náměstí míru. Zastávka na znamení. Příští zastávka, nový bor, Tomáše Garrigua Masaryka. Zastávka na znamení. Tak, bude chtít jízdenku. Vstupní lístek na peněženku, prosím. Na peněženku můžete. Jinak tohle je prostě nejhezčí, už jsme si to několikrát tady ukazovali. Dobrej, tady to náměstí míru. Přestupní jízdenku. Ježišmarja, co mě to vyskládal. Přestupní, tak. Pěkně. Aspoň mám drobný. Tak, náměstí míru, jak jsem teda říkal, jo, bylo v nějaké aktualizaci, která už je trošku díl venku, tak bylo předělaný. A byla to asi jedna z prvních aktualizací na tuhle mapu, taková větší aktualizace. A musím říct, že to náměstí míru se tady fakt jako změnilo, jo. Fakt úplně k nepoznání, kvalitnější textury, celkově ty modely, třeba i laviček a tak dále, je to tam fakt hodně pěkný. No, chtěl jsem ještě něco říct k těm předplatným, ono samozřejmě ti autoři za to vydělávají daleko víc peněz takhle,
ale je totiž potřeba si vybrat toho autora, který fakt jako na něčem pracuje. Jo, když je to třeba jak Peťa, nebo jak třeba ten Ivo na ty Solarisy, tak to jsou fakt jako autoři, co si prostě těch 6 euro od každého prostě zaslouží každý ten měsíc. Tak jo, nevím, jestli tohle je teď na znamení. Asi jo, jo, je. Tak, nový můžeme. Dor, Tomáše Garrigua Masaryka. Zastávka na znamení. Příští zastávka, Chotovice, hlavní silnice. Tak to zastávka ještě projedu. Tak tady to trošku vezmeme tím středem, ale nic se nestane. Jo, takže je fakt potřeba si vybrat, jakýmu autorovi to prostě dáte. Samozřejmě já bych byl taky radši, kdybych si tady ten addon celkově a i s těma budoucíma aktualizacema mohl koupit třeba za 30, 35 euro, klidně 40, no to za to stojí, jo. A věděl bych, že mám aktualizace a prostě doživotní přístup k tomu addonu a tak dále. To stejný ten Solaris, jo, kdybych si ho koupil za 40 euro, klidně bych za to těch 40 euro dal. Takhle já vlastně vysolím každému tomu autorovi 120 euro, nebo 140 euro, ale co melu, je to 72 euro přesně každému tomu autorovi každý rok, ale vůbec mě to nevadí, protože ten autor, jak Peťa, tak Ivo, tak přináší fakt kvalitní addony a já to říkám v každém videu, přesně tady tyhle dva tvůrce se prostě vyplatí podpořit a zatím si stojím, protože už mám hodně videí na tomhle kanále, jak s tím Solarisem, tak s Peťovou mapou. A moc dobře víte, že když mě něco úplně nebaví, tak prostě to netočím. Prostě jsem takovej. A tohle mě prostě baví. Tady teďka večer po práci mě fakt baví sednout prostě k Peťové mapě. Ještě tady hezky si s váma pokecat skrz video. A sedět tady prostě 2 hodiny a 2 hodiny jet v simulátoru autobusu. Fakt mě to baví. Takže to by bylo asi všechno k addonům. Asi bych to takhle uzavřel. Tratil jsem 400 euro a stovky euro, nebo nižší stovky euro utrácím každý rok za další a další addony. Tak Chotovice, nikdo nestojí, je to v pohodě. Hlavní silnice, zastávka na znamení. Příští zastávka, Nový Bor, Pihel, pošta. Zastávka na znamení. Tak a byl tam samozřejmě i od vás takový request, že ať vemu tady ten crossway na 251 do České Lípy stadion, ale bohužel chtěl jsem si teďka trošku víc zahrát na tu realitu a všechny ty ostatní linky, které jsou vlastně na téhle mapce, tak jsou obsluhovány společností ČSAD Liberec. Doufám, že se nepletu, ale je to tak. A vlastně tohle je jediná linka, která je obsluhována i společností ČSAD Česká Lípa. A právě tenhle autobus, tady tenhle pack autobusů, tak má repainty jenom právě na ČSAD Česká Lípa. Já nevím, jestli vůbec jako Liberec má takový autobusy, myslím si, že mají jiný zadní dveře, to znamená, že mají dvoukřídlí a ne jednokřídlí. Já vím, že to je malý detail, ale chceme si hrát na realitu, tahle mapka je reálná, úžasná. Takže prostě asi tak. Nový tak bor, a jenom přibrzdím. Pihel, pošta, zastávka na znamení. Příští ne, to je koš. Zastávka, Česká Lípa. Dobrý. Častolovice, rozcestí, zastávka na znamení. Občas tady na ty zastávky jde docela blbě vidět. Já se ještě podívám jenom do toho jízdního řádu. Pihel, pošta, jo, Častolovice. Jo, tak máme tady docela jako dost teďka zastávek právě, se docela divím, že tady je fakt co minutu jako zastávka. Ale ono potom tam budou delší přejezdy, no. Tak, no, já si myslím, že bychom mohli možná na další dotaz. Pan Pepperoni, no, pan Pepperoni, to je taky můj stálej sledující a dlouhodobý sledující. Právě mám takových pár fanoušků, který mě utkvěli v paměti, protože třeba myslím si, že to je právě pan Pepperoni, který vždycky
který vždycky napíše strašně dlouhý komentář informační, že mě chce poučit, ale to neberu vůbec zle. Já jsem právě rád, když mě tam píšete komentáře, jak je to třeba v realitě, v čem jsem se spletl, jo, co je prostě jinak, než říkám. Já jsem fakt rád, protože aspoň potom vím a já si myslím, že i díky vám jsem se o autobusech a celkově o té dopravě jsem se jako dozvěděl víc věcí, než prostě jsem věděl třeba před rokem a půl, než jsem začal natáčet. Tak, tady přibrzdím. Zase. Čestolovice, rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Tak, dobrý. Česká Lípa, Horská. Zastávka na znamení. Takže, pan Peperoni se ptá. Co tě vedlo k natáčení na YouTube a jak jsi vybral svůj směr, co budeš natáčet? Natáčení na YouTube. To je u mě docela dlouhá story. Máme docela dost času, takže to trošku rozeberu. Už když jsme byli na základní škole, teď mimochodem je mi 25 a už nestuduju dávno, skončil jsem střední školou, takže už nestuduju a už pracuju nějakou dobu. No, tady máme, jo, jenom teďka, co to je, Česká Lípa, Borská a tady máme jako minutu a půl, jo. Jo, to je Lada, to je zase, jo. To je zase ta Lada, kde jsem se spletl i poprvé, co jsem tady tu mapu jel. No, chtěl jsem říct, YouTube. My jsme měli tenkrát úplně první věc, co jsme natáčeli s klukama, tak jsme měli společný kanál, bylo nás tam asi 4 nebo 5 kamarádů a jmenovalo se to přesně, si to pamatuju, Maxent Studio. MCSND Studio, Maxent Studio. Samozřejmě jsme v té době všichni hráli Minecraft, takže jsme nějak tak natáčeli multiplayer Minecraftu a pak si tam právě každý z nás natáčel nějaký svoje věci. Mělo to trošku, nebo na tu dobu to mělo poměrně úspěch, měli jsme nějakých pár set odběratelů, bylo to docela dobrý. No a pak samozřejmě už jsme měli, každý jsme vyrůstali, na té základce měli jsme prostě jiný záliby, jiný koníčky, někdo se dal na sport, někdo prostě hrál třeba lolko, my jsme hráli s jedním kamarádem Eurotruck Simulator a hráli jsme to fakt jakože hodně. Když byl ještě multiplayer, takový ten neoficiální, který je vlastně dodnes aj, tak ten jsme hráli vždycky spolu po večerech a bylo to fakt dobrý. Strašně mě to bavilo a strávili jsme nad tím fakt hodně času. No a tady s tím kamošem jsme si oba dva založili kanály. Já už jsem to několikrát říkal, tak já jsem měl YouTube kanál jménem MrDave09. Co mě nedošlo a co bylo docela vtipný, tak v hodně hrách máte zkratku svýho niku nebo svýho jména, tak máte první tři písmena. Když jsem byl MrDave09, tak si asi každý můžete nějak tak domyslet, jak ta zkratka vypadala. A bylo to fakt vtipný a doteď jsem tím mezi kamarádama známej, takže paráda. Nicméně, natáčel jsem vlastně podobný content jako teď, ale předtím jsem byl hodně orientovaný na vlaky, na vlakový simulátory. Teď už mě to ani zas tak nechytá, protože tam je fakt hodně toho, co člověk nezná, co je potřeba se naučit. A mě se to nikdy nechtělo úplně učit, no. Tak já jenom tady zase odbavím zastávku, pak budu pokračovat. Česká Lípa, Horská. Zastávka, co se stalo? Příští zastávka, Česká Lípa, nevím. Autobusové nádraží. Mapka se zpamatovala, ale viděli jste to, jak tady najednou problikly ty auta? To bylo zajímavý. Přestupní lístek. Tak, přestupní lístek za 64. Já vám děkuju. Jasně. Dobrý den, jeden celodenní lístek, prosím. Celodenní. Co je? A jo, tun stojí. Aha. Děkuju. Myslím, že stojí kilo. Dobrý den, jednu celodenní jízdenku a budu platit kartou. Kartou. Vždycky trvá, než to pípne. Zdravím, jednu na přestup. Zaplatím z peněženky. Z peněženky, tady to máte a ještě tam je někdo. Tak, paráda, super, můžeme valit.
Tak, pustí mě, no. Ten je, No, tak zabrzdil. Ale teda jsme samozřejmě v obci, takže bych měl mít jako přednost, ale já mu takhle poděkuju. Tak, a jedeme. Česká Lípa, autobusové nádraží, linka 400, takže jedeme rovně. No, takže jsem se jmenoval Mr. F09, to jsem říkal. A natáčel jsem teda hodně vlakový simulátory, nebo jeden simulátor konkrétně, a to byl Train Simulator, nebo Railworks se to jmenovalo, ne, to byl Train Simulator prostě, Train Simulator. A oni vlastně každý rok vycházeli jakoby aktualizace na ten Train Simulator, takže to byl Train Simulator 2014, 15 a tak dále. No, a natáčel jsem hodně český Adony samozřejmě, takže moje oblíbená mašina, řada 363, 362 a tak dále. Dneska je tam o dost víc teda, hele, to je nějaký, ta mapka trošku blbne, nevím, co se děje upřímně. Fakt teda netuším. Já teď prostě pojedu. Já nevím, hele, lidi, upřímně fakt nevím, co teď mám dělat, jo, já doufám, že to bude. Doufám, že to nějakým způsobem sklidní. Asi budu muset restartovat OMSI, takže přijdeme o všechny lidi, který máme na mapce, no. To není teda úplně pozitivní. Tak jo, takže jsem zpátky. Já doufám, že všechno funguje. Ještě si tady jenom rozkliknu. Dobrý, slyšíte mě. Audacity mě taky slyší, takže to je program natáčení. Takže všechno je to v pohodě. Nevím, co se stalo vůbec teda, já jsem musel restartovat hru, prostě začala se divně načítat mapa, já jsem zkoušel jít i jakože přes F4, jsem zkusil jít dál na jiný tile, aby se zase tady tenhle, na kterým jsem aktuálně, tak aby se načetl, bohužel teda to vůbec nepomohlo a no sami jste viděli, co se stalo, ale to se stát může, je to obrovská mapa s milionama textur a prostě objektů a všeho. Takže bohužel se stalo, ale restartoval jsem hru, ještě jsem pro jistotu jednou aplikoval ten 4 GB patch a už je to asi v pohodě, vypadá to. Doufám, že se to už nestane znova. Ale nikdy předtím se mi to nestalo, takže a víte co, ono totiž je to náročný samozřejmě na ten počítač, jak jsem říkal. A navíc ještě mám i natáčení zaplý, takže to taky je docela náročný, takže asi tak. No, takže to jsem skončil. Jasně, Mr. F09, můj kanál, natáčel jsem tam ty vlaky, jak jsem říkal, ty vlaky mě pak trošku i omrzely. Začal jsem se věnovat tomu OMSI a i Eurotrucky a prostě všechno takhle různě jsem natáčel. A mě to jako bavilo. Mě vždycky bavila ta doprava. Takže od toho se samozřejmě dal i ten směr právě, co budu natáčet. Mě vždycky bavily právě takový ty videa, jak borci si zapli třeba Eurotruck simulátor nebo nějaký jiný simulátor a teď prostě právě takhle ten pohled na ten volant měli, jo. Já už jsem chtěl vždycky volant od dětství prostě k počítači, když jsem ho tenkrát poprvé viděl na nějakým YouTube videu, tak jsem chtěl volant okamžitě. Jenže samozřejmě to byla drahá záležitost, takže jsem ho neměl tak brzo. No a prostě Vždycky mě bavila doprava, jo, vždycky mě bavily autobusy, auta, kamiony, prostě všechno, mě fakt baví jakýkoliv druh dopravy, tak mě prostě fakt baví. Tak, tady už máme teda výstup, nikdo vystupovat nechce, takže jo, my navíc totiž nikoho ani nemáme, jak jsem restartoval hru, tak samozřejmě bohužel nemáme nikoho, kdo by s náma jel. Tak, a nevím, proč tady máme teda 26 minut do odjezdu. 6.15. Ono už to asi bere, že jsme... tady počkat, kam jedu? Ne, já jedu tady. Já jedu špatně. Hoši. Jo, chtěl jsem, aby to byla strašně smooth jízda, aby to byla krásně plynulá jízda, že jo, to jsem fakt chtěl, to se omlouvám. Bohužel za ten problém, který se stal, tak za ten vůbec nemůžu.
nedokážu to nějak ovlivnit, to je prostě OMSI, je to špatně aktualizovaná, to ne, je to špatně udržovaná hra, takže není vůbec optimalizovaná, nevychází žádný updaty a tak dále, takže to se omlouvám. Tak. Česká Lípa, autobusové nádraží. Příští zastávka Medonosy. Zastávka na znamení. Zdravím, celodenní peněženkou, prosím. Tady je docela dost lidí, takže ještě se potom vrátím k té otázce a jenom chci tady odbavit, co vy chcete, paní. Tak, elektronická peněženka. Jenom chci tady odbavit zase ty cestující a pak se k tomu ještě na chvilku k té otázce vrátím. Tak, zdravíčko. Jednou nepřestupní z peněženky. Nepřestupní z peněženky, můžete. Dobrý den, poprosím jednu nepřestupní poloviční. Poloviční, korunka naspět. Děkuju. Počkej, a kde je ta dvacka? No, tady. Celodenní z peněženky. Celodenní z peněženky, základní, tak můžete. Tam bylo docela dost lidí, na celý že? Den a zaplatila bych kartou. Kartou můžete. Tak, pokud vím, tak máme už mít teďka odjezd. Jednou na celý den z peněženky. Na celý den z peněženky, co se dá dělat, no? Tak já se jenom podívám, ale myslím, že to tam bylo napsaný. Zdravím, vezmu si přestupní lístek a budu... Česká chodit. Lípa, autobusové nádraží, no 6.15, no co se dá dělat, no? Tak, co chcete, přestupní a budete platit platební kartou. Dobrý den, nepřestupní lístek, zaplatím to z peněženky. Tyjo, je dobrý, že všichni platí bezhotovostně, to je fakt super. Přemýšlel jsem, jestli koupím takovej tento DLCčko na rozšíření právě těch cestujících, těch modelů a pak tam můžete toho využívat ještě víc právě typů těch lístků, který tady prodáváte, takže to o tom fakt jako hodně přemýšlím. Tak, teď si tak uvědomuji, že Marvi, co mě tam psal, taky vlastně to byla jakoby otázka. No, tak nevadí, já už jsem to sice zodpověděl hned na začátku videa, to o těch zahraničních mapkách, ale když tak odpovím ještě potom. Tak, směr, počkej. Směr Duba, Praha. Nový Bor, Cvikov, Varnsdorf. Takže my teďka jedeme směr 400, Nový Bor, Duba, aha, tak OK. A my do Dubé nejedeme vůbec, tyjo, teď si tak uvědomuju. Aha. My už máme Medonosy, Želízy, Mělník a Střížkov. Teďka nás teda bude čekat samozřejmě docela dlouho, máme by v Medonosech až za nějakých 20 minut. Jo, už mám zelenou, aha. Takže teď nás budou čekat takový delší přejezdy. Ale to asi ničemu nevadí. Aspoň mám víc času na kecání s vama. Jo, takže to, co mě vedlo k natáčení, tak prostě ta chuť, vyrůstal jsem, už jsem na to nějak tak odpovídal, ale jak jsem říkal, teda s kamošama jsme měli ten společný YouTube kanál, pak jsem měl svůj a hlavně, my jsme hlavně vyrůstali v takovým tom boomu toho YouTube právě, takže jsme se dívali na nějaký YouTube videa, tenkrát jich moc ještě nebylo a bylo to tak, že autoři si hodně si dělali ty videa kvalitní a hodně se sledovali i delší videa. Dneska už to jsou, jsem slyšel dobrou hlášku, jsou to prostě rychlokvašky. To znamená, dneska se hodně točí shorty, hodně se točí prostě krátký videa, aby se na tom nabejtilo co nejvíc views. Ale prostě předtím se točili let's playe, že jo, klidně hodinový nebo 3/4 hodinový a lidi to fakt sledovali, takže to je mazec. A směr, to jsem měl prostě fakt jasný. Už od dětství jsem byl vedený k autům, miluju Formule 1, miluju prostě luxusní auta, sportovní auta, hot hatche,
všechno, SUVčka, fakt prostě miluji obecně auta a do toho patří, miluji celkově dopravu, miluji prostě autobusy, kamiony, fakt vždycky jsem se okolo tady tohohle motal. Je prostě zajímavý, že tam fakt jako, myslím si, že se v tom vyznám, jo. Tak prostě miluji třeba Lamborghini, jo, moje oblíbená značka. A do toho samozřejmě i rád jezdím prostě s Iveco s autobusama, jo, je to takový, fakt já tu dopravu celkově jako, že mám rád a už od dětství se v tom motám a hlavně studoval jsem ekonomiku dopravy, takže prostě já jsem k tomu měl vždycky takhle nakročeno. Tak, další otázka, já už to tady asi rovnou budu nějak tak pročítat, protože aspoň ty témata můžu nějak tak jako rozvést. Radím 1077, taky jeden z mých věrných fanoušků mimochodem. Od kolika let hraješ nebo máš OMSI a volant? OMSI, jak jsem teda říkal, tak na tomhle Steam účtu, který už mám teda asi těch 12 nebo 11, 12 let, něco takového, tak úplně první hra, kterou jsem si koupil, nebo úplně první věc, kterou jsem si tam koupil, tak právě byla OMSI 2, takže to je od nějakého roku 2014, jsem říkal. A takže OMSI hraju už nějakých 11 let, no. A myslím si, že už v té době jsem měl volant. Měl jsem předtím můj úplně první volant, byla G27, Logitech G27, což je předchůdce tady tohle volantu, který mám. Tohle je G29 a ještě spolu s G29, která je určená na počítač a na PlayStation, tak vyšla G920, pokud se nemýlím, a ta je určená na Xbox anebo počítač. A nástupce tady tohoto volantu je G923. Jo, ta má třeba lepší pedály, co jsem tak slyšel. Má i tu funkci True Force, to znamená, je tam takový přesnější, takový reálnější právě chod té, nebo takový reálnější projev té zpětné vazby toho volantu. Ale já jsem tenkrát našel za dobrý peníze G29. Kupoval jsem mu z bazaru, ale byla, myslím si, že jenom půl roku stará. Takže měla ještě tady rok a půl záruku, když jsem mu kupoval tenkrát. A nikdy s tím volantem nic nebylo, fakt jsem s tím hodně spokojený, s tím volantem. No a předtím jsem měl teda G27. Tu jsem používal ještě na kanále Mr. Dave 09. A volant už mám, tyjo, volant si myslím, že mám ještě díl jak OMSI 2. Mimochodem, předtím jsem hrál ještě OMSI 1, takže já sice se bavím o OMSI 2, ale tenkrát jsem hrál OMSI 1, ale OMSI 1 jsem hrál strašně krátce, protože chvilku na to, co já jsem začal hrát OMSI 1, tak právě vyšla OMSI 2. A tam samozřejmě největší tahák, tak byla podpora kloubových autobusů, protože OMSI 1 prostě kloubový autobusy nepodporovala. Jo, nešlo to udělat, neexistovalo to. Takže podpora kloubových autobusů, tam jsme měli ten MAN NG272, pokud se nemýlím. Ten základní MAN a byla tam ta nová linka v Berlíně, takže na té základní mapce, takže si pamatuju ten venkov toho Berlína. To třeba byla docela dobrá mapka, ten Berlín, ten základní, ale byl tam strašný kontrast v tom, že Berlín jako takovej, ta mapka, tak byla převzatá kompletně z OMSI 1. Tam se jako nic moc nezměnilo. Akorát se tam dodělala taková ta část na tom venkově, nebo za tím městem, taková ta příměstská část. A tam právě se jezdilo s těma kloubovýma manama. A vypadalo to dobře, ta příměstská část vypadala fakt jako extrémně dobře. Ale pak jste přejeli do toho města, do toho Berlína. A ta mapka prostě byla katastrofální, jo. To se prostě fakt od OMSI 1 se to jako skoro vůbec nezměnilo. Takže to mě trošku zklamalo. No a pak začaly vycházet různé mapky, aj český, že jo. Na první pořádnou českou mapku, na kterou si pamatuju, tak to je asi Ústí nad Labem. Takže Ústí jsem jako hodně jezdil, to si fakt pamatuju. Prostě super. Fakt jako OMSI teda baví mě, mám momentálně, jak jsem říkal, na OMSI nahraných 1000 hodin. Takže jo.
Tak a Radim tady má druhou otázku, možná i třetí, ale to já potom musím přetočit dolů. Lákalo tě někdy se stát opravdovým řidičem autobusu v jakékoliv firmě, třeba za Brno? Chtěl jsem být řidič autobusu a jednou jsem chtěl být i řidič kamionu. Ale pak on si totiž člověk uvědomí s postupem času, že to není úplně tak snová práce, jak si každý, nebo jak si my ze začátku mladší lidi myslíme. Jo? Vidíme ten autobus, vidíme ty řidiče, jo? Chceme prostě usednout za ten volant. Aha, já jsem tam měl 6 hokej. Chceme usednout za volant toho obrovského kolosu, ať už je to fakt teda ten autobus, nebo je to třeba ten kamion. A ona to ani není moc dobře placená práce a u mě tam rozhodovaly třeba i ty finance, kdy sice ano, vy si vyděláte sice několik desítek tisíc korun třeba v případě toho kamionu, když jezdíte pro nějakou třeba i zahraniční firmu, ale hlavně teda, když jezdíte ven, ale strávíte v tom kamionu neskutečně moc času. Nějaký soukromý život, takže nějaká přítelkyně a tak dále, to prostě nepřipadá v úvahu, to jako nejde, jo. To prostě nejde s tím skloubit dohromady, abyste byli 2-3 týdny někde vyjetí pryč, pak jste byli třeba 2-3 nebo 1-2 týdny doma, to prostě nejde, jo. A já vím, že to je ještě horší, jo, že kolikrát ti kamionáci jedou jenom na otočku dom a pak jedou zase na 2 týdny někam dopryč, takže to jako bohužel to je nějaký normální život a tahle práce, to nejde dohromady. Řidič autobusu, o tom jsem tenkrát přemýšlel, protože tam byl aj docela dobrý, a pořád je teda mimochodem, tak docela dobrý náborový příspěvek, hlavně k dopravnímu podniku města Brna, ale zase je to ta podobná písnička. Sice se vracíte každý den dom, je tam ty podmínky pro to skloubení toho normálního života a práce, tak jsou tam daleko lepší, ale vy jste pořád jednou nohou v průseru, protože může se cokoliv stát, jo, prudce zabrzdíte, musíte prostě, jo, nebo uděláte nějakou chybu, nebudete se dostatečně věnovat řízení, někdo spadne v autobusu, jde to prostě za váma, jo, a všechny tady tyhle prkotiny, stane se dopravní nehoda, nechci to prostě úplně, nechtěl jsem pak úplně riskovat, takže jsem šel od toho dál, ale chtěl jsem to kdysi dělat, no. A pak jsem si našel přítelkyni, teďka pracuju u tchána, takže už několik let, už asi 5. nebo 6. rokem a jsem spokojený a jsem rád, kde jsem, takže rozhodně už to neplánuju měnit. Ale samozřejmě může se stát cokoliv, o práci můžu přijít a pak jako pro mě asi nejjednodušší cesta by byl třeba ten řidič autobusu, ale můj taťka třeba vždycky podnikal a já vím, že chci taky podnikat, takže je pravda, že asi jiný nějaký profese úplně nějak tak pro mě nejsou. Ono totiž podnikat, on si každý od toho taky, samozřejmě podnikání není jednoduchý, musíte mít nápad, musíte to umět zrealizovat, musíte umět komunikovat, hledat si kontakty, jo, není to jako vůbec jednoduchý, ale já mám takový jako sny, chci si fakt koupit, ježiš, to jsem nechtěl, sorry, chci si koupit pěkný auto, chci jezdit na pěkný dovolený, mít prostě pěknou rodinu, pěkný barák rodinej, takže tohle všechno samozřejmě stojí prachy a když člověk prostě stráví celý život za volantem autobusu, tak tady na tohle nikdy prostě nemá moc jako šanci našetřit, no. Bohužel to tak je. Já vím, že řidiči třeba v Německu tak jsou placení daleko líp, ale u nás je to prostě nastavení takhle. Takže tady člověk, když nepodniká nebo nedělá nějakou zajímavou pozici v nějaké zajímavé, ať už třeba mezinárodní nebo nějaké české firmě větší, tak prostě nemá šanci úplně žít takovej ten trošku bezstarostnější život. Ale abych teda, zase jsem to trošku víc rozvedl, ale abych stručně odpověděl, tak lákalo mě to. Ano, chtěl jsem být jak řidič autobusu, tak řidič kamionu a jednou jsem si říkal, že bych mohl jít aj na šalinu, jo, ale
Tam jsem se pak dočetl, že oni mají ještě míň peněz než řidiči autobusů třeba, nebo trolejbusy. Mě teďka poslední dobou fakt hodně baví trolejbusy, protože my jsme se přestěhovali s přítelkyní do Brna už asi před 3 rokama a jezdím občas do práce MHD a nejedu autem každý den a právě jezdíme odsaď trolejbusem, takže trolejbusy mě tak jako docela začaly bavit, ale nechtěl bych to už dělat nikdy, ne. Fakt ne. Velká odpovědnost, málo peněz, prostě všechno špatně. Tak, já si to přetočím takhle nakonec a vlastně to byla, dá se říct, poslední otázka. A pak tady právě akorát Marvin napsal, nechtěl by si natáčet víc i nějaké zahraniční mapky do OMSI 2. Jak jsem říkal, tak chtěl bych natáčet nějaký zahraniční mapky, jenže prostě já to, samozřejmě ten YouTube trošku beru aj jako přivýdělek, jo, nebudu lhat, je to i trošičku taková moje malá, maličká brigádka. Za druhé, chci nějakým způsobem, aby ten kanál rostl a když vydávám něco, co lidi nebaví, tak ten kanál nemá takovej růst. Tím pádem potom i ty peníze z toho nejsou třeba takový, ale nedělám to takhle. Žádný YouTuber na světě to nedělá jenom pro prachy. Jo, ty peníze tam jsou takový příjemný bonus. Jo, z tohohle, co já mám, tak se vůbec jako nedá. To jako nemyslíte si, že vydělá miliony, nedá se z toho vůbec uživit. Ale o to mě ani nejde. Jde spíš o to, abych mohl naspátek to vrazit třeba do té techniky. Třeba si jednou za to koupím lepší počítač, budu moct natáčet prostě lepší simulátory, nebo třeba mě i to OMSI pojede líp, i když mě jako jede teďka fakt hodně dobře. Já jsem s tím počítačem, který mám ho od minulého roku, tak jsem teda fakt hodně spokojený, to musím říct. Ale můžu si ho třeba nějakým způsobem upgradeovat, že jo? Nebo nějakou techniku, můžu třeba i lepší volant. Nedávno jste se mě tam někdo ptal, já teď si nepamatuju tu značku. Ale za prvé teďka Aerosoft vydal nějaký volant, jakože na simulátory. Ten se mně teda vůbec nelíbí, musím říct. Nevypadá tak kvalitně na to, kolik stojí peněz. Ale pak tam je... Jo, pak je to značka Hori. Měkké i na koncu. A značka Hori teďka vydala právě pěkný, fakt teda hodně pěkný volant. Je, ten volant má větší průměr, je víc jakoby naležato, takže je fakt pro ty simulátory právě třeba těch autobusů nebo kamionů a má i takovou řadící páku právě speciální pro ty například pro ty kamiony. Já se vám podívám, jo, jedeme 400 rovně, takže je to například pro ty kamiony, kdy tam máte vlastně i tu malou a velkou řadu, máte tam přepínače takhle na tu malou a velkou řadu těch stupňů řazení. A máte tam i plno tlačítek, jo, který jsou i popsaný, takže se tam dá fakt hodně hezky jako s tím vyhrát. Já teda hodně používám samozřejmě ten Stream Deck, tady právě na ovládání nějakých funkcí třeba autobusu nebo i kamionu. Mimochodem chtěl bych natočit i ETS 2, protože jsem si na Stream Deck stáhl ETS 2 plugin. A teda úplně krásně tam jsou udělané funkce na tom Stream Decku, který se dají ovládat právě skrz ten Stream Deck na ETSku. Takže ten volant od toho Hori, třeba jsem si říkal, že by mohl být někdy OK, ale i tak, ten volant stojí nějakých 15 000, což je teda fakt hodně, jo. To je mimochodem asi 9 000 víc, než stojí tady tenhle volant, tady ten G29 od Logitechu. Nebo respektive teď už G923, ten G923 taky myslím stojí něco okolo 6-7 tisíc, kdybyste ho chtěli i s tou převodovkou nebo s tou řadící pákou, takže vás to vyjde okolo asi 6-7 tisíc a ten volant od toho Hori tak stojí prostě 15. A tam už třeba nemáte úplně takový využití na nějaký závodní simulátory, protože samozřejmě ten volant, jak jsem říkal, máte naležato, je takový větší. Jo, tady tenhle volant já můžu použít jak na Assetto Corsu. Sice ten force feedback není nějaký, nebo ta zpětná vazba toho volantu není úplně nejlepší, ale dá se to v pohodě s tím jako závodit, má to pěkný pádla pod tím volantem,
Jo, a dá se to použít podle mě hezky i právě tady na tyhle simulátory. Jo, já si tady hezky sednu pohodlně, ten volant má rozsah otáčení tak, jak máte u reálného auta. Takže prostě dá se to fakt hezky použít, ten volant. A i ta řadící páka samozřejmě. Takže to je paráda. Tak, my jedeme teda rovně. 400 na Medonosy. To je, myslím si teda, mimochodem poprvé, co nejedu na Dubou. Jo, teďka tady vlastně vlevo od nás je ta vesnička nebo městečko Duba. A tam jsme vždycky samozřejmě na Duba autobusové nádraží zastavovali a teďka objíždíme Dubou, takže vůbec tam nezastavujeme. To jsem asi ještě podle mě nejel. Vím, že poprvé, co jsem jel tady tu linku, tak jsem jel taky nějakou expresní verzi, ale jel jsem až z Varnsdorfu a myslím si, že v Dubé jsme zastavovali. Já si myslím, že jo. Takže docela zajímavý teďka pro mě. No, takže spíš jaký volant bych si do budoucna koupil, ale to je zase o pár tisíc víc, tak je volant od Fanateku. Jo, tam si koupíte základnu, už je to ten direct drive volant, to znamená, má tam úplně jiný motorek, než je tady. A potom i právě ta zpětná vazba toho volantu je daleko, ale daleko přesnější a reálnější. Což je právě to, co třeba u závodních simulátorů jako hledáte, jo? Čeho chcete docílit. Rychlíkové spoje. Ano, my jedeme rovně, přesně tak. Takže chtěl bych asi teda fakt někdy ten Fanatec volant. Jako je to fakt hodně peněz, ale myslím si, že to je otázka času. Teoreticky, když prostě to bude dobře na tom YouTube, tak bych ho třeba mohl někdy si na něho našetřit, jo? A tam bych právě s ním hodně hrál i tu Assetto Corsu. Já vím, že vy tady na kanále u mě to moc nemusíte, tady ten simulátor závodní, ale nikdo vlastně ani nenutí to vás sledovat, když bych to někdy náhodou vydal, ale spíš to asi nikdy už nevydám, protože vím, že to fakt nemá úspěch a radši se budu soustředit tady na to, co vás baví. Ale sám mimo kameru bych si úplně v klidu zazávodil a teďka i poslední dobou tak jsem párkrát závodil, takže mě to jako fakt baví. Takže já bych šel spíš do volantu od Fanateku, ale to se bavíme řádově. Já to teda nemám přesně nazjišťovaný, ale myslím si, že to je nějakých 25-30 tisíc. No, a což jako je za volant fakt hodně peněz. Jo, ale beru to právě ten YouTube, tak beru právě i nějak jako formu nějaké brigádky, kdy si takhle můžu našetřit na nějaký věci, právě nějakou techniku. Ale v prvé řadě bych to chtěl teďka každý měsíc, protože i díky tomu členství, tak samozřejmě ten příjem z toho YouTube je o maličko větší než normálně, tak bych to chtěl teďka vkládat hodně třeba do těch DLCček. Já mám v plánu si koupit Omni Navigation, já jsem to viděl a je to fakt hodně pěkná navigace od toho OMSI, protože když mám tady zaplou navigaci, tu co tady normálně vidíte nad těma zastávkama a tak dále, tak ono to nevypadá úplně dobře. A co si budem, když jedu třeba právě nějaký noční spoje a i na kameru, tak nevypadá na tom videu úplně nejlíp, když je všude tma a pak tam prostě svítí velký nápis nad zastávkou nebo velký nápis v křižovatce, kam mám odbočit. Takže takhle bych mohl mít hezky v rožku jenom někde maličkou navigaci a vy aspoň uvidíte i na videu právě co, kde jedu, jak se jmenuje zastávka, protože tam jsou i názvy zastávek na té malé navigaci, takže to se mně hodně líbí a podle mě za 10 euro to je jako úplně pěkný kup, to je podle mě slušný DLCčko. Takže ještě se podívám na nějaký videa právě s tou Omni Navigation, kdybyste měli nějaký zkušenosti s tou navigací, tak mě určitě napište, protože mě to fakt zajímá, mám jako vážný zájem si ji koupit. Jo, takže asi tak. Další DLCčko, co bych si chtěl koupit, nebo to jsou dvě DLCčka, které se semka hodí právě tady k těm Peťovým autobusům, tak jsou ty rozšiřující DLCčka na ty cestující, jo, což je taky zajímavý, protože vám to prostě najednou rozšíří ty typy těch cestujících a vy tady můžete třeba prodávat i víc jako variant lístků, takže jo, to bych chtěl.
A pak jsou tam třeba i nějaký mapový DLCčka, ale ono to tam nemusí být ani OMSI 2, jo. Já tady na tomhle kanále plánuju víc natáčet i tu ETS 2. Já vím, že to říkám furt a ve finále točím jenom Simt nebo OMSI 2, ale sem tam bych chtěl i to ETS, ten Eurotrack Simulator, protože mám jedno videjko mám předchystaný. Vím, jak ho budu natáčet, vím, co v něm budu natáčet a myslím si, že to bude zajímavý. Nebudu to nějakým způsobem komentovat, jenom řeknu, že ten osmiválec je fakt krutej. To je všechno, co řeknu. Tak. No a třeba do budoucna právě i nějaký ten Train Simulator, já už jsem to říkal kdysi dávno. Mě to tak jako láká to zase zkusit. Ale mě tam strašně tenkrát odrazovalo to, jak si člověk musí dostahovávat strašně moc, ale strašně moc objektů a věcí a textur a všeho a prostě teď hodně na serverech to jako už není. Jo, nevím, fakt mě to vždycky strašně odrazovalo. Já jsem vždycky sledoval kanál Vláčkaři.cz, to jsou dva kluci, nevím, jestli točí pořád oba dva, ale je to každopádně kanál, který založili dva kluci. A natáčil fakt pěkný videa, ať už z Train Simulatoru, nebo pak byl ještě ten MSTS, Microsoft Train Simulator. Takže natáčil fakt povedený videa a prezentují různé novinky. Já vím, že do Train Simulatoru například nedávno vyšlo i Pendolino, což teda to je úplně masakr. To Pendolino jsme nikdy ani nečekali, že jako by mohlo vyjít. A máme tam najednou úplně krásný model Pendolina, což je pěkný. Moje oblíbené vlaky jsou třeba Regio Pantery nebo Inter Pantery, jo. To jsou fakt moje oblíbené elektrické jednotky český. A teďka ještě ty modernější vlaky, ty Moravie, ty jsou fakt prostě pěkný. Co vlastní Jihomoravský kraj. Samozřejmě já jako Brňák, tak tady ty vlaky potkávám hodně často, několikrát jsem s nima jel. A za mě je to úplně krásná, moderní jednotka. Komfortně se v tom cestuje. V létě je tam krásný chládek díky klimatizaci. V zimě naopak to krásně topí. Je to prostě fakt super vlak. Tichá jízda, prostě úplně super. A vím, že se tenkrát do Train Simulatoru nějaký Regio Panther připravoval. Ale už je to dlouho. Už vím o tom připravovaným Regio Pantheru už vím od dob, co já jsem natáčel Train Simulator na starém kanále, takže už je to fakt hodně dlouho. Tak, jinak už jsme teda hodinu na cestě, přes hodinu, takže už jsme v polovině naší jízdy, protože za hodinu a pět minut bychom měli dojet do Prahy, samozřejmě asi to nebude úplně realita, protože ještě nějaký zpoždění určitě naberem, ale za hodinu a čtvrt cca bychom měli být v Praze, takže asi tak. Tak tady podle mě přichází ta moje míň oblíbená část, kdy tady prostě jsou hodně prudký zatáčky a člověk tady musí furt brzdit, pak najednou vypadá to, že bude nějaká rovinka, tak člověk chce zase potom zrychlit, ale pak zase přijde zatáčka, no, však to znáte. Jinak vidím, že autobus se nám vytopil na krásných 20 stupňů. Já jenom chci najít teplotu venku. Teď nevím úplně, kde ta teplota venku je. Tady 2 stupně, no máme pořád 2 stupně, tak ono je 6:40 ráno, takže máme pořád 2 stupně. Takže myslím si, že máme příjemný klima v autobuse. No a ještě teda, co bych chtěl zmínit, tak právě díky té vaší podpoře, tak můžou vznikat i nějaký soutěže. Já zase teda neplánuju samozřejmě soutěže dělat každý měsíc, ale myslím si, že při nějakých speciálních příležitostech bych mohl dělat ty soutěže, takže bude to například při nějakým výročí mýho kanálu, to jsem si řekl, že bych mohl udělat, musím teda zjistit, kdy to výročí je, protože si pamatuju, že první video
jsem vydal někdy minulý rok. Minulý rok podle mě. Bude to nějaký únor, něco takového, asi jo. A už natáčím asi rok a půl. A myslím si, že za rok a půl na úplně jako no-name kanál, tady nějakých 2300 odběratelů, co teďka mám, tak je to jako úplně perfektní číslo. A hlavně co, 2300 odběratelů, ty odběratelé, to je taky jako pěkný, ale na každém videu já mám za pár hodin 1000-1500 zhlídnutí. A i na videích prostě třeba ze Simtu a tak dále, tak vždycky tam mám pár tisíc zhlídnutí, takže úplně parádní. Tak, tady máme medonosy. Uvidíme, jestli někdo jede. Nikdo tam není. Tak jedeme. Medonosy. V této zastávce dochází ke změně tarifního systému. OK. Pustý. Takže teď už podle mě pojedeme jako v systému pražské integrované dopravy, pokud se nemýlím. Tohle je právě taky taková zajímavost téhle linky, že projíždí dvouma tarifníma systémama. Příští zastávka Želízy. Prosím pozor, změna tarifního pásma. A na tohle jste mě upozorňovali a jsem rád, že to Peťa jakoby aktualizoval podle právě toho, podle aktuální situace. Tak ona se v Praze se, jo aha, tady až končila obecno, nevadí. V Praze se právě změnil styl hlášení, nebo už je to možná nějakou dobu, ale rozhodně to zase není úplně starý, ta změna. Tak se změnil styl hlášení, takže už je to podobně jak třeba v Brně. Ohlásí se aktuální zastávka a po větí ze zastávky se ohlásí příští. Takže je to právě aplikovaný i tady tu mapku. Jinak viděl jsem i screenshoty na Peťovým Discordu z připravované linky 349 a ta se bude právě taky nějak tak motat okolo Prahy nebo v Praze, takže přesně nevím, kam ta 349 zajíždí, to bych si musel podívat, ale to je taky hodně dobrý teda, že se připravuje další mapka a vypadalo to, ne, další linka a vypadalo to fakt hodně dobře. To já musím uznat. Tak jo, takže za chvilku máme Želízy a pokud se nemýlím, tak po Želízách, já to teda jenom zčeknu, já tady jenom takhle kliknu. No pak už máme jenom Mělník, tam pojedeme 15 minut a už ani neobsluhujeme zastávku Mělník u Hřiště, to je taky navíc, to je taková novinka, kterou jsme ještě nezažili, protože vždycky jsme obsluhovali zastávku Mělník u Hřiště. Vždycky. A i na tom prvním videu, to si pamatuju. Takže teďka pojedeme z autobusového nádraží v Mělníku rovnou na Střížkov. Dobrý, tyjo, dobrý. Mě docela baví, jak tady vždycky stojí ty lidi a jdou k zastávce, protože vidí, že jedu do Střížkova, ale já tady nezastavuju. Třeba díky těm videím jsem si mohl právě pořídit i ten Stream Deck. Takže prostě do té techniky pak jako časem investuju. A jak jsem říkal, je to pro mě i beru to jako normálně, to říkám otevřeně, beru to i nějakou formu fakt jako hodně malýho jako přivýdělku, jo. Nebudu říkat kolik, ono je to, myslím si, že i zakázaný to říkat dokonce. Ale kdo se tom, v tom nějak tak pohybuje, tak se to asi dokáže trošku spočítat. Je to fakt jako málo, jo, ale já si na to nestěžuju, je to pro mě krásná brigádka a moc jsem za to rád, že to vůbec můžu dělat. Fakt jako je to super. Každý, kdo to chce zkusit, tak doporučuji natáčet videa. Zkusit to aspoň, jo. A důležitý je ta konzistence. Já to sám vidím, že když samozřejmě tady dva týdny nevydám, co se už stalo, tak skoro dva týdny jsem nevydal žádný video, tak samozřejmě logicky ty zhlídnutí, ty
ty a i ten finanční tok a tak dále, tak není takovej. A pak když jsem teďka vydával tady 3 videa týdně, tak ty views tam prostě byly. Na každém videu za pár hodin bylo 1000 zhlédnutí. Jo, teďka jsem měl 2 videa, který během tady 2-3 dnů dosáhly třeba 2500 zhlédnutí, což prostě úplně brutální. Mám na většině videí 100% lajků, takže já fakt moc děkuju. Jde vidět, že se vám videa líbí a já jsem za to extrémně šťastný, protože mě to teda baví. A dokud to půjde a dokud... tady bacha. A dokud budu mít čas natáčet videa, tak ty videa prostě natáčet budu. Tady od těch zatáček bych měl asi trošku pomalejc najíždět. Celkově když jedu tady mezi těma stromama, tady právě v tom lese, tak bych si měl asi trošku dávat pozor. Protože já si pořád tu cestu nějak tak naspaměť jako nepamatuju, i když jsem tady už několikrát jel. A za každou rovinkou tady vždycky přijde nějaká ostrá zatáčka, takže si na to musím dávat bacha. Tak, za hoďku bychom měli být v Praze, no, tak. To asi jako úplně nebude, to neklapne. Ale musím říct, že teďka jak jsem vám tady odpovídal na ty otázky, tak to aj docela rychle utíká. Už mám teda trošku sucho v krku, jak furt mluvím, ale to je prostě normálně přirozená věc. No a žádný jiný dotazy, aspoň teda doufám, že se nemýlím, ale žádný jiný dotazy jsem od vás teda neviděl. Takže, ale i za tady těchhle pár dotazů vám děkuju. A u toho příspěvku na YouTube, tak co jsem dával, tak tam právě někdo psal, že je zase linka 400. Já vím, že to asi ne každýho třeba úplně baví, ale když se prostě teďka vydala taková zajímavá novinka v podobě tady novýho autobusu, tak to prostě jsem musel natočit. To stejný, až vyjde ta 349, tak to taky budu muset natočit a mě to baví. A chci vám to odprezentovat, protože vím, že když to odprezentuju, tak Peťa bude mít třeba pár dalších lidí, kteří si to koupí a mapka se může zase dál vyvíjet, takže a ještě větší rychlostí třeba, takže já to určitě budu podporovat prostě tady tím natáčením. A samozřejmě ještě třeba mám v plánu teďka vydat další video, bude určitě ze Simtu. Nebudu říkat úplně jaký, abych vám všechno neprozrazoval, ale další video bude ze Simtu a myslím si, že si to užijeme, protože nebudu říkat proč. A pak se teda zaměřím i na nějaký ty zahraniční mapky. Podívám se, jestli třeba vyšly nějaký nový, popřípadě jestli o nějakých pěkných zahraničních mapkách víte, ale fakt, aby byly pěkně zpracovaný, protože moc nemám rád takový ty mapky ve stylu, prostě tam jsou ty základní objekty ze základního Berlína a je to pak tak jako hodně nudný ta mapka, protože je prostě nudná, je obyčejná, takže pokud někdo z vás má nějaký tip na fakt pěkně zpracovanou zahraniční mapku, která je zadarmo, tak rozhodně napište dolů do komentářů a já si myslím, že nějaká taková mapka by se klidně mohla objevit v nějakým videu. A samozřejmě teďka apeluju i na dispečery. Dispečeři, pokud máte pro mě nějakou práci někde v zahraničí, tak kdybyste mi přeřadili město, kde máme jet, respektive mapku, které máme jet, a i autobus, tak díky moc. Tak, tady jsem to trošku rozsvištěl, ale už se nám to tady zas tak moc naklikatí. Já si myslím, že teďka
čím víc se budeme blížit k tomu mělníku, tak víc se to jako by začne ta mapka narovnávat, když to tak jako řeknu tak divně. Jo, já tady mám dálkový, aha. No a to jsem třeba vůbec nevěděl. Aha, tak dobrý. Tak škoda, že jsem to zjistil, až se tady už jako rozjednívá, no, takže teď už samozřejmě tma není, takže úplně ty dálkový tady nejsou potřeba. Tak, tady budeme mít někde další zastávku. Zastávka Želízy. Uvidíme, jestli tam někdo bude nastupovat, nebo ne. Máme pořád 2 minutky zpoždění. A někdo tam stojí. No paráda. Želízy. Tak, já zastavím takhle mimo, ať můžu nechat projet ty auta. Nikdo pořád nechce vystupovat, jo? Nechce, no. Dobrej, jednu přestupní jízdenku. Dobrej. Tak, přestupní jízdenku. S radostí vám ji vydám. Děkuju. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Tady ta animace dveří je fakt pěkná. Jak se to prostě takhle nejdřív dá takhle dolů, se to odsadí jakoby z té gumy. A teďka se tak hezky pomalu zavírá a otvírá. Fakt tohle je pěkná animace. Teď se zase hezky dobře a dotáhne od té gumy. No krásně, krása úplně, fakt jo. Tak, jak jste slyšeli, tak hlášení nám už ohlásilo příští zastávku, což je teda Mělník autobusové nádraží. Tohle je jediná nevýhoda tady právě tohodle hlášení, protože tady tohodle typu, protože to hlášení, to je jedna dlouhá zvuková stopa, aspoň takhle to vždycky bylo třeba na Kojeticích. To je jedna dlouhá zvuková stopa, kde na začátku je právě ohlášení aktuální zastávky, teď je několik vteřin je pauza, a pak je ohlášení další zastávky. Takže někdy to třeba vyšlo tak akorát, že se ta příští zastávka ohlásila při odjezdu z té aktuální zastávky, jo? Což jako bylo dobrý, nějak tak to sedělo. Ale když tady člověk, jak teďka já, jsem tady odbavoval 2 cestující, prodával jsem lístky, tak se mezi tím, co já tam prostě prodávám lístky, tak se ohlásí příští zastávka, jo? Což by teda správně mělo být právě až já vyjedu z té zastávky. Jo, ale to je prostě limitace bohužel zase tady tohodle systému hlášení, takže to tak prostě je. A asi to nejde úplně udělat, nějak naskriptovat, že by prostě ten autobus třeba při tom rozjezdu to ohlásil. Nevím, jestli to tak jde, třeba to jde a já jenom teďka melu blbosti a fakt o tom nevím. Takže to když tak bude třeba podle mě i Peťa vědět, ale bylo by to podle mě dobrý to udělat, ale zase je to nějaká práce, to já chápu prostě. Jinak ta kasa, musím říct, že Synergy OCC tak je prostě nejlepší kasa, jakou jsem v OMSI kdy viděl. A to beru i ty zahraniční, třeba z Hamburku, jo, taky tam byly pěkný kasy, takový propracovaný, že tam bylo hodně funkcí, člověk se v tom trošku mohl prohrabat, ale tohle je prostě úžasný. Za prvé je to samozřejmě celý počeštěný, takže je to pro mě takový nativní, ale na druhou stranu i těch funkcí, co tam je, jo, budík se tam dá nastavit, mám pocit, právě ty turnusy si tam můžete v pohodě krásně hezky vybrat, jo, je to fakt prostě promakaná kasa, krásná, funkční, spořit se dá nastavit, prostě to je úplně perfektní. Mám z toho fakt tady, z toho addonu mám prostě radost a proto mě tak baví a proto ho tady na kanále vidíte, dá se říct, prostě furt, no. Protože prostě jednoduše je dokonalý. Liběchov, já už jsem myslel, že jdu na přechod, ale já tady, dámy a pánové, nezastavuju, takže bohužel budete si muset počkat na nějaký další spoj. Tak, tady máme 30. Asi to teda nepohrnu úplně těch 50, ale
No, teď už asi můžu, protože tady akorát teďka byla zúžená silnice, tak kvůli tomu tady je ta třicítka, ale nikdo proti nám nejel, takže to bylo jakž takž v pohodě. Jo, ale pořád jsem v obci, jo, nezapomenout na to. Já vždycky vystřelím, tyjo, až už to tady vždycky začne být takový prázdnější ta mapka, tak já vždycky vystřelím, jak kdybych už jako automaticky počítal s tím, že tam prostě není obec, jo, přitom ona končí až tady. No, máme tady krásný východ slunce, krásný ráno, takže úplně paráda. Já jsem právě chtěl vzít tady nějaký spoj z toho Cvikova. Myslím si, že fanoušek Radim mě tam psal, že právě mám vzít z Prahy do Cvikova. Ale my jsme minule vyráželi z Prahy, takže jsem říkal, že chci právě nějakou změnu, takže aspoň z toho Cvikova do Prahy, to jsme ještě takový spoj nejeli. Takže a jenom byly tam jenom, myslím, dva nebo tři spoje ze Cvikova do Prahy. A jeden byl právě takhle 5.35 ráno začátek, 7.30 nebo 7.45 konec. A další tam byl až někdy odpolední nějaký, takže to bychom jeli de facto za tmy. V tomhle ročním období bychom jeli za tmy pořád a to jsem taky nechtěl. Takže asi radši tady ten ranní spoj, kdy teďka už fakt polovinu cesty pojedeme hezky za světla a z té mapky taky něco máme, takže asi tak. A do Prahy dojedeme za krásného svítání, úplně teď vlastně to už bude slunko a i slunko hezky vylezlý, takže to bude parádička. Tak, ještě nekončí obec, ještě ne, bacha. Ale tady už mám prostě úplně chuť to rozjet. Na těch 80, ale nemůžu. To je strašný. A teď už pomaličku můžu. Vím, že asi jezdím trošku rychleji, než by se mělo, nebo jezdím hodně svižně do těch zatáček a ono jak člověk nemá prostě v tom volantu a prostě v tom pohybu toho těla nemá ten cit, že jo, jak nesedí v tom autobusu, tak je to hrozně těžký se na to nějak jakoby adaptovat, nějak to simulovat, jo. Takže proto aj do těch zatáček jezdím asi trošku víc rychleji, než bych měl, ale je to prostě jenom tady z toho důvodu, no. Že prostě jak tam nesedí člověk v tom autobuse, tak prostě neví. Tak já se budu muset zase teda s dovolením napít. A dneska to teda krásně vychází, že nemám de facto žádný zpoždění. Nějaký dvě minutky to vůbec neberu jako zpoždění, takže no, uvidíme, jak to teďka bude, když dojedu do toho Mělníka. Tak, tady to můžu asi trošku rozvalit. Ale když jsme byli v těch Želízech, tak jsem, myslím, měl nějaký 2,5 minutky. Což jako je úplně luxusní. Zezadu by měla být napsaná konstrukční. Hele, tak je tam až 100 za hodinu. Což samozřejmě teďka nevyužijeme, využijeme to asi na té dálnici. A teďka můžeme teda v klidu těch 90 jet. A tady už mám asi omezení na 70. Mělník. No, tak jsme už konečně v Mělníku. Říká se v Mělníku nebo v Mělníce? Podle mě v Mělníku, ale nejsem si teď úplně jistý. Tak, trošku prudší brzdění. Tady to trošku vezmeme taky přes ten obrubník. Myslím si, že nebyl tak vysoký, takže jsem to mohl v pohodě právě přes něho tak jakoby střihnout rovně. A to já musím zaklepat. Teď jede ta... Tak, zaklepat. Ta mapka už jede dobře. Nevím, předtím byl prostě nějaký problém s těma texturama, s těma objektama. Tak se to nějak zblblo, ale teď už dobrý, takže ještě že tak.
Tak, tady máme další kruhový objezd. Těch kruháčů tady na té mapce je fakt jako požehnaně. Stejně by mě zajímal váš názor na kruhový objezdy, jestli je máte rádi, jestli je to podle vás dobrý řešení, co se týče plynulosti dopravy, nebo... Ono asi záleží jak jde. Jako ne všude jde nasadit prostě kruháč a myslet si, že to automaticky zachrání kolony a všechno. Nebo respektive odstraní kolony. To úplně není pravda. Ale jako většinou právě kruháče asi zlepšují plynulost dopravy. Ale jak říkám, je to prostě jak jde, je to hodně individuální. Mimochodem tady ty přejezdy, ty jsou myslím, nebo tady ty označníky těch přejezdů, ty jsou myslím od Vikra a vypadají teda fakt pěkně. Mimochodem Vikro také samozřejmě taky známý v české OMSI a SIMT komunitě. Jak do SIMTu, tak do OMSI tvoří pěkný repainty a teda i modely, jo, a teda fakt úžasný, jako Vikro fakt má talent na ty repainty a i na ty modely právě, jo. Hodně tady nějakých objektů, včetně právě těch železničních přejezdů, tak je od toho Vikra, což teda úplně úžasný. Tak, opět se nám tady v Mělníku točí auta na přejezdu, jak vidím. A dobrý, Bavorák se už dotočil, takže můžu valit. Pokud si pamatujete, tak je to... Minulý video jsme právě tady v Mělníku měli docela problém. Hodně minut jsme tady čekali na kruhovém objezdu. Než se uráčí prostě všechny ty auta odbočit na nějakým sjezdu. Ale jenom tady v tom Mělníku, jako nikde jinde jsem nepostřehl, že by byl nějaký problém. Takže vůbec netuším. Tak, tady přichází další kruháč. A pak už zanedlouho tam bude odbočka právě doleva. A dojedeme na autobusový nádraží. Pak jsem zvědavý, kudy povede ta cesta, když vynecháváme zastávku Mělník u hřiště. To jsem fakt zvědavý, upřímně. Tak, super, taky sjíždí, ale teď ta Audi napojede kam? Jo, taky sjíždí, OK. Jo, tolik lidí by se mnou chtělo svést a bohužel vůbec se nepotěším. Tak, za minutku bychom měli odjíždět z toho autobusáku, ale to samozřejmě logicky nestihneme, takže já si myslím, že tak 2-3 minutky budeme mít zpoždění určitě, no. Protože než se tam otočíme na tom autobusáku, než nám tam padne zelená, pak ještě i na odjezd, než nám padne zelená, to bude minut zase, tyjo. Už to vidím. Tak, tady odbočujeme doleva. Doufám, že nám tady co nevidět padne ta zelená. A, dobrý tyjo, jak na zavolání. Tak, stejně tady budu muset ale zabrzdit. Tak, někdo nám chce dokonce i vystupovat. Ale nezní mě tady vůbec žádný. Tam je akorát stopka, ale nikde to tady nemám zobrazený, tyjo, na tom panelu, takže na té palubní desce nebo na těch jako budících. Tyjo, ale pěkný tady autobusový nádraží, není náhodou taky trošku změněný? Teď vůbec nevím. Ale asi ne. Tak, směr Praha, jedeme, nebo možná jo, tyjo.
připadá mě to jako nový. Jo, tam vlastně vidím ikonku už toho znamení výstupu. Tak, a teď si tak uvědomuji, že hlášení opět nezahlásilo. Mělník, autobusové nádraží. Aha, neotevřeli se mi přední dveře, OK. Takže další zpoždění. Dobrý den, jeden celodenní lístek, prosím. Celodenní. Zdravím, tak, jednou zavřu na celý jenom, den. Zavřu další dveře, teda zadní dveře. Na celý den, jasně, 10 korun na zpátek. Není zač. A je to, tak to byl náš poslední cestující, kterýho jsme nabrali. Na tady té zastávce, nebo na tomhle spoju celkově. Máme teda minutku a půl zpoždění, nebo skoro dvě minutky zpoždění na odjezdu ze zastávky. A příští zastávka už je Praha Stříškov, takže úplně geniální. A teď já se musím podívat na tu navigaci, kudy my jedeme. Tak, 400 Praha rychlíkové spoje doleva. Jo, protože jak vidíte, tak přes Mělník u hřiště by to bylo právě rovně. A my jako rychlíkový spoj jedeme doleva. Tak Dacia nám odbočuje doleva, takže ale tam myslím ani nemá zelenou, jak tak vidím, OK. Tak tohle je fakt úplně poprvé, co jedu tady touhle ulicí, takže jsem na to zvědavý, jak to tady bude vypadat. Tady máme nějaký supermarket, tady máme Lidl, klasika, a Lidl je fakt dobrý teda. Doporučuji vám všem, kdo už nějak tak řešíte nákup jídla, třeba domů nebo něco takového, tak silně doporučuji Lidl. Kvalitní produkty za málo peněz. Tak, tady hned sjíždíme na prvním sjezdu. Tohle se mně hodně líbilo, ten kruháč šel hezky vzít právě pod nějakou rozumnou rychlostí. A člověk ani nemusel moc přibržďovat, když tam nic nejelo, takže úplně parádní, krásně jsme ho prosvištěli. Ale ten další kruháč podle mě úplně neprosvištíme, nebo ještě ne tenhle, ale pak ještě další kruháč úplně neprosvištíme. A z toho důvodu, že budeme podle mě na třetím sjezdu tam odbočovat. Ne, že bych tady už jel, jo, jak jsem říkal, jedu tady poprvé úplně. Ale je to z toho důvodu, že vím, že právě ty rychlíkové spoje na tom kruháču, když jedete z Prahy, tak na tom prvním kruháču v Mělníku, tak právě rychlíkový spoje jedou na prvním sjezdu a ty spoje, co jedou přes zastávku Mělníku hřiště, tak jedou až na tom druhým sjezdu. Takže asi tak. Tak, za 36 minut bychom měli mimochodem být v Praze. Jo, na Stříškově, ale to jako úplně nevidím. Tak, OK, nejedeme třetím, ale jedeme teda druhým sjezdem. Jo, auto sjíždí, tam vždycky není vidět blinker, buď to si toho nevšímám, anebo tam prostě ten blinker není, jo. Tak, tady samozřejmě sjíždíme. No a vzhůru do Stříškova. Tady nás teďka čeká takový delší úsek. Je to vlastně asi nejdelší úsek tady na téhle mapce bez jediné zastávky. Nevím, jestli nějaký spoje tady právě v těch vesničkách, kterými budeme projíždět, tak nevím, jestli tam třeba nezastavují, ale každopádně jedete vždycky z Mělníka, nebo skoro vždycky jedete z Mělníka rovnou až do Prahy, což jako je fakt více jak 40 minut jízdy, takže máte 40 minut jízdy právě bez jediné zastávky, bez jediného zastavení. Chvilku trvá, a i než tady právě ten Mělník opustíme, protože pořád jsme jakoby v Mělníku, a pak ještě taky
trvá docela dlouho, než najdeme na dálnici. A jak už najdeme na tu dálnici, tak ona je sice taková nudnější, protože samozřejmě je to dálnice, je to furt rovně, po nějakým rovnějším úseku, ale potom jak se dáme na tu dálnicu, tak relativně za chvilku jsme v Praze. Pak už tam jde poznat ten pražský provoz, už je tam víc aut, pak musíme brzdit u sjezdu nebo na sjezdu, takže to všechno uvidíte. Tak, opustili jsme úspěšně Mělník. Tak, ale máme teď tady omezenou rychlost. Podle mě je to jenom kvůli tady tomu odbočení. Asi jo, asi bych to tak viděl. A teď už podle mě zase můžu 90, protože vlastně, když je nějaká omezená rychlost, jo, tady právě normálně tady máte mimo obec 90, pak je nějaká omezená rychlost, třeba snížená, jo, na tu 70, tak když to za nějakou další křižovatkou není znova omezený, tak už se to vrací na tu původní omezenou rychlost v tom daném místě, to znamená na tu 90, tady to bylo konkrétně. Tak, tady máme měření rychlosti, my samozřejmě nechceme přijít o papíry, takže podle toho i pojedu. Ale vypadá to, že to je jenom takový ten kontrolní radar a ne ten měřící. Tak a jsem se vůbec nepodíval. Takhle se podíváme aspoň jednou na ten autobus. Máme ho teda pěkně zasviněný. Nevím od čeho, když tady je relativně čisto. A teda ten zadní dekl také bílej, to je zajímavý. Vidíte 400 Praha Stříškov, krásně úplně. Je to fakt hodně pěkný prostě celkově ten addon, pak ještě ten Peťa, jak to umí krásně tak jako vylepšit. Je to prostě super. Tak, my jsme tady pořád v obci Kli, takže máme ještě dost času. Podívám se, jaká tam je jenom, teda ještě vám to takhle vypnu, ať nevidíte jenom mou ruku. No, je tam 40 minut, takže máte prostě mezi Mělníkem a mezi Stříškovem, tak máte 40 minut, což je dost teda. No. Většina mapek do OMSI ani nemá linky, které jsou dlouhý 40 minut a tady máte prostě 40 minut, jenom jeden úsek mezi dvouma zastávkama, to je prostě mazec. Jo, ale to je pořád, to jsou pořád ty Kli, nebo obec Kli, asi jo. Ale je to takový, je to fakt jako dlouhý. Jsem myslel, že Kli jsou menší obec. Ale očividně ne. Očividně je to velká obec jako Brase. Tak, co tady máme? Tady už ta obec bude konečně končit. Tak, Kli už opouštíme, takže můžu to zase trošku rozpálit. Opět tady máme další obec. Ani to já jsem si nevšiml názvu té obce teďka. Zkusím to přečíst, až budeme na výjezdu z obce. Ta palubní kamera se mě líbí. Já se do ní často dívám. Vy to samozřejmě nevidíte, kam se dívám, jasně. Ale často se do ní dívám, je to prostě, je to fakt strašně dobrý detail.
Větrošice? Je to možný? Větrošice? Asi jo. Tak, jsem to teďka rozjel až na těch 90. Tady máme opět 70, tyjo. My tu rychlost prostě nikdy asi neudržíme na těch 90. No, na té dálnici tam bude víc prostoru, takže tam to asi rozjedeme i na těch 100, nebo kolem 90 až 100 asi pojedu. Tady máme dokonce omezenou rychlost na 50. To je tady kvůli tomu mostu, on je totiž tady je to celkově takhle zúžený. Ta silnic trošku, takže je tady takhle omezená rychlost. Jo, jak vidíte, tak je to úzký, no, tady na tom mostě, to jako jo. Tak, teďka takový mírný odbočení doleva. Tady máme takovou malou čerpací stanici. Máme tady zase 50, to je jenom tady na ten přechod. Nevím, jestli ještě někde. Možná ještě kvůli tady té zastávce. A tady už máme opět teda konec omezené rychlosti. Tak, co zase 70? Ne, to je zákaz vjezdu nákladním vozům. Nebo autům nad 3,5 tuny, asi takhle bych to dal. I když ne, to je asi jiná dopravní značka zase, ale to je prostě zákaz nákladních automobilů, asi takhle no. OK, tak pořád můžeme nějakým způsobem, a tady už máme. Ale máme tady zónu, myslím, 70. I když je tady obec, ona totiž je jenom takhle jako nalevo, jo. A všechny ty ulice jsou tady takhle nalevo od vás. Takže tady máte zónu 70. Což je hodně zajímavý, ale je to tak. No, celkově ta obec, jak vidíte, fakt tak se rozkládá jenom takhle nalevo od vás. To je super. A člověk tady tu obec může krásně prosvištět 70, což je úplně úžasný. Tak, tady máme konec zóny a i zároveň konec obce, takže můžeme zpátky na těch 90. Tak, tady budeme mít opět ale železniční přejezd, takže trošku zpomalím, samozřejmě na železničním přejezdu platí omezená rychlost maximálně 50 km v hodině. Tady ten přejezd tolik zas tak nehoupe, takže tady těch 50 klidně můžete jet. A 50 tam je jenom z toho důvodu, že tam vlastně na tom přejezdu blikalo to bílé světlo. To znamená, že železniční přejezd funguje v pořádku a že tam nic nejede. Takže ho můžete proletět až tou 50. Kdyby ten přejezd nebyl vybavený tím bílým světlem, anebo by například to bílé světlo nefungovalo prostě, tak tam je omezená rychlost na 30 za hodinu a musíte se rozhlídnout. No samozřejmě musíte se rozhlídnout nějak tak i u té 50, ale to už je trošku těžší. Protože prostě jedete rychleji, že jo. Tak, tady další obec.
Já bych jako nějak rád pustil tu kolonu za mnou, ale asi úplně nemám jak. No, samozřejmě škoda, že v OMSI nějakým způsobem nefunguje předjíždění aut. Že by mě ty auta krásně jenom jednoduše předjeli. Teďka, jo, třeba na téhle prázdné rovince. Že by mě předjeli a nemuseli se za mnou táhnout, ale bohužel to tak nefunguje. Se jenom podívám teďka, když zasnu světlo. To je osmičkou, ne takhle, no tak je tam tma prostě, no tady to tlumený je dobrý. Tak, před náma jede nějaký kamion, takže nejspíš tam budeme trošku zdržení tím kamionem. I když on tady taky může jet, myslím 80 nebo 90. Já schválně teďka nevím. Já si myslím, že kamiony můžou jezdit 80, že mají prostě maximální dovolenou rychlost 80, protože takhle mě to v ETS 2 vždycky omezovalo rychlost právě v České republice na tu 80. Ale pak jsem někde slyšel, že kamiony u nás můžou jezdit až 90, takže vlastně popravdě já nevím, kolik kamiony u nás můžou jezdit. Třeba po dálnici, kolik můžou jet. Tak, tady máme další obec, ale už každým krokem se přibližujeme k tomu nájezdu na dálnici a už by se tam za chvilku měli být. Tady máme ono, benzinu, nebo benzinku ono, čerpací stanici teda, pardon. Tak, opět to můžeme rozjet. Pak si myslím, že ještě kousíček a už budeme aspoň na tom nájezdu na dálnici. A pak prostě dálnice, to už je docela v pohodě. Tak, tady opět 70 z nějakého důvodu. Jo, tady je ta křižovatka, tak to už asi chápu. Ještě trošičku jako já poručí zatáčka, tak ještě trošku víc zpomalím. Tak, paráda. Tady přichází první takový malej kruhový objezd. Já nevím, jestli tady nejsou někde náhodou dva za sebou, ale vím tady o tom jednom 100%. A vím, že vždycky ten kruhový objezd značí to, že už pomaličku se dostáváme na nájezd na dálnici, takže za chviličku budeme v Praze, no za chviličku. Za nějakých 15-20 minut bychom tam mohli být teoreticky, spíš 20. Tady by to šlo projet hezky krásně rovně, tyjo, ten kruháč. Zajímavý stejně, proč tam je taková cestička. Jestli je to fakt z toho důvodu, že tady prostě
auta třeba nebrzdili, nebo to přehlídli ten kruháč a tak tam udělali radši cestičku, aby to mohli takhle profrčet, což si teda nemyslím, ale jiný vysvětlení mě ani nenapadá. Tak, podle jízdního řádu bychom teda za 19 minut měli být, nebo za 20 minut a za 19 minut a 30 vteřin bychom měli být v Praze. To samozřejmě nestihneme, to je logické, ale budu se snažit co nejvíc tomu času přiblížit. Já si myslím, že dneska se mě to docela daří. Teda upřímně fakt nemám skoro žádný zpoždění na to, že ta linka prostě, nebo že ta trasa je dlouhá 2 hodiny, tak fakt nemám skoro žádný zpoždění. Ono je tady aj docela malá doprava, máme ještě relativně brzo ráno, ale na té dálnici by už mohlo být docela dost aut. Ale třeba právě aj v tom Mělníku, tak mě to docela překvapilo, že těch aut tam za stolik jako nebylo, jo? Takže uvidíme, jak to bude na dálnici, ale tam vím, že to bylo kolikrát jako docela dost narvaný, jo. Ale už se nám to tady tak jako zlepšuje, ta silniční síť, už se to hodně rozvětvuje. Takže za chvilku to fakt tady přijde, konečně. A najedeme na tu našu dálnici do Prahy. Jako je pravda, že i když máme zařazenou 6, tak ten autobus bude na tu 100, kterou můžeme jet. Tak bude točit už docela dost otáček, takže spíš to budu držovat na těch 90, ale třeba tam někdy prostě 100 km za hodinu jako padne, no, ale uvidíme. Tak, tady máme zase 70, kvůli tady odbočení, tak trošičku jsem sundal nohu z plynu. Se ještě podívám na ten tachograf. Jo, přeplo se nám tam hezky to kolečko, což je vlastně režim jízdy nebo řízení, takže úplná paráda. Tak, teď tady máme nějak moc těch ukazatelů navigací. Si myslím, že to budou nějaký kruhový objezdy, ale spíš už tady bude ten nájezd na tu dálnici. No jo, to už je nájezd. Takže se pomalu připravujte. Teď už pouze jízda po dálnici na Prahu. Tak, já už tady tak jako zpomalím. Doufám, že mě tady teď nikdo nevjede do mé cesty. Vypadá to, že ne, že jsou všichni normální. Tak, za náma určitě máme pořád docela dost velkou kolonu. Tak, já tady odbočím hezky, se vyhnu tomu kruháču, který tady hned je. Tak, naproti nám můžeme vidět zase Lidl. Klasika. To by to nebyla česká mapa, kdyby neměla někde Lidl. Tak, tady se ještě připojíme takhle. No a vítejte na dálnici. Už máme krásné počasí. Hezky vidíme a už jedeme jenom na Prahu. Takže příště už budeme, až budeme sjíždět z dálnice, tak už budeme sjíždět přímo na ten Střížkov. To by mělo být za nějakých snad, doufám, že 15 minutek. Tak, už se tady napojíme. Tak, důležitý je, vždycky to všem říkám, využít ten připojovací pruh až na konec, jo? To je důležitý.
A hodně řidičů, vy jste se možná divili, ale hodně řidičů v tom dělá chybu, že se hned napojí, jakmile najedou na ten připojovák, tak se hned napojí na dálnici a to je prostě chyba. Já jsem taky mohl ještě chvilku počkat, ale já jsem využil té dílky toho připojováku a ono je totiž důležitý, že jo? Dívejte se, jak tady ten připojovák je úplně dlouhý. Je důležitý využít tu délku, hezky nabrat tu rychlost a prostě až člověk má dostatečnou rychlost, tak se hezky napojit. O to jediný jde. Tak, tady máme nějaký nákladák. Tak já se budu snažit připojit do toho levýho pruhu. A tady už teda nám končí dálnice a máme tady jenom rychlostní silnici. Ale to nám až tak nevadí. Protože my tady stejně můžeme pořád jet až 90 nebo až 100 za hodinu. Teďka tady byla značka 100. Jinak na rychlostní silnici můžete mimo obec 110. A už tady máme... To byl hlavní město Praha nebo kraj Praha? Teď nevím. Jinak na rychlostní silnici, co jsem chtěl říct, to není teda dálnice, pozor, je to rychlostní silnice. A na rychlostní silnici můžete v obci 80 a mimo obec 110. Tak, jak vidíte, tak už jde fakt poznat, že jsme blízko, protože už nám tady houstne provoz. Tak, já se připojím do toho pravého pruhu, protože zase tam byl zákaz nákladních vozidel. A já prostě teď nevím, jestli je to zákaz nákladních vozidel, anebo zákaz vozidel nad 3,5 tuny, protože z metodiky věci mě samozřejmě napadá, že jestli by to bylo spíš to Bčko, to znamená zákaz nad 3,5 tuny, tak do toho spadáme logicky i my, že jo? Protože já jaksi nad 3,5 tuny určitě mám, ale netuším. Tak a teď nevím, jestli náhodou nejsem v odbočovacím pruhu, protože to bych samozřejmě jako vůbec nechtěl. Jo, to je odbočovací a tady vidím Ládví. Na Ládví nejedem. Tak teď bacha. Pustí nás? Nepustí, ty vole. To je fakt blbec. OK, tak se tady takhle napojíme. Doufám, že jsme tam moc nikoho... No, trošku jsme někoho zbrzdili, ale... Co se dá dělat? Nikdo nás nepustí ani. Tak, už to ani nebudu nějak objíždět tím levým pruhem, už to jenom takhle nechám. Tak, zase využiju teda ten třetí pruh asi, ale tam za chvilku bude zase sjezd, takže asi ho nevyužiju. Za kolik metrů? Za 300 metrů, no, tak to už počkám hezky tady v tom prostředním. To stejně, to pravý už není teďka jízdní pruh, ale je to vlastně už odbočovací pruh, takže budu se držet ve svém jízdním pruhu. No a jak už vidíte, tak prostě tady už jde poznat, že jsme v Praze, jo. Je to tady krásný, v Praze je blaze. No a jak vidím, tak my dojedeme do Prahy asi jako docela brzo, protože máme ještě 11 minut do příjezdu a teď už tady vidím odbočování právě na Střížkov, tyjo. No, tak dneska jsme to stihli teda hodně rychle. Tak, já už se tady napojím, doufám, že mě tam pouští ten s tím osobákem. Tak, tady se začíná štosovat ta kolona. Naštěstí nás to úplně nezajímá, protože my už tady sjíždíme.
Tak, teď tady odbočíme doleva. Tohle jsem chtěl taky ukázat, že konečně jsou tady normální šipky, ty zelený, jak vidíte na tom semaforu. Protože ještě v nějakých prvních verzích tady byly takový odporné šipky, právě ty zelený, které dovolují to odbočení doprava. A nebyly fakt vůbec pěkný, takže byly takový obrovský vůbec, co k tomu semaforu nesedělo. Já vím, že možná řeším blbosti, ale je to samozřejmě taky další věc, která se zlepšila a je teďka na dobré úrovni. Tak, už krásně vidím ten Střížkov, takže tady se dáme do levýho pruhu. V tom levým pruhu asi teda zůstaneme. Tyjo, my jsme fakt dojeli o 10 minut dřív. To je hustý. Tak, doufám, že nám tady vyjde ta zelená. No, to už by nebylo na bezpečný zastavení, takže sice jsme to projeli na červenou, ale vlastně jsem udělal dobře, abych ochránil samozřejmě život a zdraví cestujících. Tak, tady prostě budu muset počkat, až oni dostanou červenou, protože jinak se tady jako nikdy neprocpu. Tyjo, jak se najednou všichni rozutekli. Až jsem se lekl. Tak, ty asi nemůžeš přeze mě odbočit, že? To mě mrzí teda, no. Já přes tebe naštěstí vidím. Jenom čekám, až budou mít červenou. Tak, dodávka už jako nějak tak zpomaluje, takže... Aha. Tak, ještě neměli červenou. Ale skoro. Střížkov. Přestup na metro C. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Final stop. Please leave the bus. Tak a krásně jsme dojeli do Střížkova s 8-minutovým předstihem, teda musím říct. Což je docela zvláštní, ale prostě tak to je. Tak, necháme je vystoupit. Můžeme se ještě rychle podívat. Všichni teda vystoupili, takže můžu zavřít ty zadní dveře. Krása. Jak můžete vidět, tak máme ten autobus dost špinavý. Máme krásně na panelech, teďka už se nám změnil nápis, máme tam linka 400, nenastupujte, takže úplně perfektní. Tak, já můžu teda odbrzdit, zhasnu v tom salonu a ještě se teda vydáme na krátkou jízdu na naše odpočívadlo. Prostě na místo, kde linka 400 nebo autobusy jezdící na této lince parkují. Tak, tady vždycky obdivuju ty krásné bytovky. Tady to já musím už takhle rychle odbočit, dobrý. Jo, tady vždycky fakt obdivuju ty krásné bytovky, moderní, to se mně fakt líbí teda. Tak jo, a jsme teda tady. Byl to jako vždycky záhul. Natáčet prostě 2 hodiny v kuse. A fakt jako fyzicky jet to OMSI, to je prostě vždycky záhůl. Takže, ale já si myslím, že se to vždycky vyplatí, je to prostě úplně... Užiju si to i já, i vy, takže úplně perfektní. Tak, můžeme teda vypnout motor. Parádička. Co my ještě uděláme, tak já teda vypnu právě to topení.
Tak, krásně, tohle můžu vypnout a tady jenom teda musím udělat to, že se odhlásím, dám takhle uzavření odpočtu, nám se hezky vytiskne koncový lístek, takhle nás to i rovnou odhlásí z kasy a tady tím tlačítkem můžeme zase kasu úplně vypnout. Vypneme si kamerku a takhle se odhlásíme z toho systému. Já si myslím, že tady si dám postýlku a prostě si akorát jednoduše tady tím tlačítkem vytáhnu tu kartu. Jediný, co zase musím, tak přepnout cílová země, CZ. Dám OK. Možná. Nějak to nechce fungovat. Ale už asi takhle, dobrý, OK, a máme to out. Tak, super, otevřu si teda přední dveře. Tady. Otevřu si přední dveře. Tak, vypnu i zapalování. Tak, autobus máme kompletně vyplej a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám ještě jednou moc děkuju za sledování tohoto dlouhého a únavného videa. Děkuju všem členům, kteří podporují tento kanál a tím ho teda posouhají dopředu, jak říkám pokaždé. Určitě se běžte podívat do popisku videa, tam najdete odkaz na Peťovo Hero Hero, kde si můžete předplatit předplatný a získat tak přístup tady k této mapce a ke všem jeho addonům, ke všem jeho úpravám, autobusů různých a tak dále. Fakt to doporučuji, stojí to za to, je to jeden z mých nejoblíbenějších addonů vůbec do OMSI. Takže asi tak. A tady tyhle nové autobusy hodnotím úplně strašně kladně. Čekal jsem na to, až vyjde tady ten nový faceliftovaný crossway právě do OMSI od Peti v té úpravě společně s tou kasou Synergy OCC a konečně se to splnilo, krásně se s tím jezdí a k této mapce je to prostě dokonalý přídavek. Tak jo, takže ještě jednou děkuju moc za sledování tohoto videa a já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.